Tak, teď to uveď, prosím. Ne, jsi to chtěl uvést, tak to uveď. Dobře. Já vás vítám u dalšího dílu našeho podcastu V plus V. Zdraví vás Vegy. Zdravíčko. A Vlado. Zdraví vás Vlado. Chtěl jsem pozdravit všechny ty, kteří mi psali, kdy už bude podcast. Holce, musíte smířit s tím, že my dva taky máme jako třeba práci a život. Takže je to tak. Prostě hold nemůže být, jako po každý, když chcete. A tím, že za to nemáme žádný prachy, tak si to budeme dělat, jak budeme chtít my. Takže se s tím musíte smířit. A nedá se nic dělat. Ty vole, tak já jsem to chtěl uvést, víš proč? Protože jsem se chtěl omluvit všem, asi 13 lidem, kteří mi včera psali, že to včera nevyšlo. Víš, co jsi mi psal, vole? Mám to tady říct, co jsi psal o lidech, kteří na nás koukají, vole? To se neříká. No, tak ty, to se neříká. Ne, dobře, já se přiznám. Řekl jsem, že na ně seru. Protože, jak jsi řekl, máme vlastní život a své vlastní problémy. Každopádně i tak jsem se chtěl omluvit, protože jsem slušný člověk. Dobře. Takže se omluváme a hlavně děkujeme za vaši přízeň, že se těšíte, kdy vyjde další díl. A to nám dělá ohromnou radost. A taky je to k zamyšlení, co vlastně máte za životy, když se těšíte na takovouhle volovenu teda. Ne, já mám docela brát radost z toho, že lidi nás berou už jako v podstatě seriózní zpravodajský médium. Šťabine. Tam jde o to, že já třeba jsem zkoušel, když jsme začínali, tak jsem zkoušel ještě jako poslouchat různý podcasty. No. A mě to teda strašně nebaví. Strašně mě to nebaví. Já bych třeba, kdybych tady nebyl, tak bych na to nekoukal. Jako na nás? Na nás, nekoukal bych na to. Mě to prostě jako ale úplně pravda, to jako... Ty jsi dvoje člověk, který sice nekouká na žádný podcasty, ale kouká na ten vlastní. No to koukám a ten mám nejradši, ty víš, ty a to na to koukám a normálně si ještě říkám, ježíš, tyhle, to se mi povedlo. A nebo říkám, tyhle, Vegy, to bylo dobrý. A normálně si jako, normálně si to dám? Já se občas taky teda přistím, že si to jako pustím, abych si jako zkontroloval, jak třeba to vypadá, to kvalita obrazu, zvuku a vůbec těch informací, které tam jako, kterým tady říkáme. A jo, občas je to docela dobrý. Občas je to i docela dobrý, ale jo. Máš krásný. Děkujeme. Každopádně víš, co dneska za den? Dneska je úterý. A 22. září. Je to tak, že jo? Říkám to dobře. Říkáš to dobře? A... Říkáš to skvěle? Dneska nám vyskočilo na Facebooku úryvek z Pána prstenů a víš, že 22. září mají narozeniny Bilbo a Frodo? Tak. Ve stejný den? Na Hobbita. Takže na Hobbita. A na Froda. Já už mám kořáku. No a jak napsal náš jeden z našich posluchačů, Jirka Vlček. A tady Jirko? Koronavirus nejsou závody. To teda, to bych se zrovna hádal. To je jedna z málo věcí, co jsou závody, přesně ten koronavirus. On tím samozřejmě odkazoval na naše oblíbené heslo. A já bych klidně začal tímhletím tématem, protože předpokládám, že na to všichni čekají. Já vím, že to, tebe to nezajímá, ale já bych se chtěl zeptat, jak si třeba máš. Ale vím, jako, že jsi prostě normálně nevychovaný, vole, že tě to prostě já nezajímá. Už to beru tak seriózně tohle pořad, že vlastně už mám pocit, že to nikoho nezajímá. Ale zajímá, dobře, řekni, tak ty vole, tak, co nevího, tak jo, tak ještě než se do toho pustíme. Pojďme si dát, ty vole, pěkně. Třeba teďka, já jsem se bavil s Jakem, s Jakubem Hostkem, a ten říkal, že by to klidně mohlo mít 2 hodiny. Klidně 2,5 hodiny, fakt, ty vole, že to jako baví strašně. Jaký ty vole, sebedestrukční. No, miliku. Prototyp člověka. No. Dobře, no, tak hele, já myslím, že dneska to možná se k tomu přiblížíme, protože je toho tolik, že mě se z toho dělá špatně, když se hodím ty poznámky. Tak to všechno skrouhnem. Jenom ta příprava mi dneska zabrala asi 1,5 hodiny. Jak se mám? Furt mě bolí koleno, vůbec se to nějak nezlepšuje. Ono to je asi tím, že tam není žádná ta rehabilitace. Moc ono jako kdybys ležel a ledoval, tak za týden už děláš vývrtky. Mám pocit, že jak jsem ze soboty na neděli hrál na svatbě mýho kamaráda, tak jsem tam lesl i po stole. Přitom měl hezkou svatbu? No, udělal, já myslím, že jo. Kolik tam bylo lidí? Docela dost. Co znamená? Měli roušky? Bylo tam venku, ale v podstatě. A to nevím, jak je na svatbách. No, tomu se ještě dostaneme. Mám to tady všechno to tady mám a to bude dlouhý monolog, až tohle to budu číst, protože to se nedá jako z paměti dát. Ale k tomu se ještě dostaneme. Já tě o tom. Každopádně v pátek jsem s Jinokem odnes tu vanu, za kterou jsi mi nepomohl na chatu. To je normální, vole, mentál. Dobře, ale nebudu tě rozčilovat, to už jsme si vyříkali. Ale... To je asi tak všechno. Já nevím, no. Hodně práce. Minulý týden jsem měl příšerně práce. Tenhle týden... Jí není tolik, ale zítra jedu na výjezd do Kolína z HC Slavia Praha, protože budu dělat od teď kameramana na přenosy utkání, což vysílá, nevím, nějaká
nějaký sázkový společnosti. Ne, tak to je ta hokejka net, nebo no, hokejka.cz, taky. Což je ten web, který dělal přenosy z toho, a teď oni, já jsem to řešil na Twitteru, nejsem si jistý, kolik to bylo, ale myslím si, že ten přístup do toho, abys mohl sledovat veškerou první a druhou ligu na tom jejich portálu, vyšel asi na 159 korun týdně, nebo něco jako takovouhle volovinu tam dole. A všichni začali držkovat, že tolikle jako ve finále nestojí ani NHL TV. Jako. To je pravda. Že mě jako strašně napálili. Jako to je a pak je jako ten problém, že ten content je jako nula. Tam je jako jedna kamera statická jako z nějaký kůkaně, který s tím sice takhle dělá. Ale to je všechno. Jako. Takže jako nevím. Já se přiznám, že jsem to ještě nevěděl, ale když jsem si říkal, jako, když mi přišla nabídka, jestli bych jako normálně by to měly být, co jsem pochopil, jenom domácí zápasy, tak to mi přijde jako docela fajn příležitost. Ještě v téhle době, kdy možná se jako zakáže vstupy jako na stadiony úplně, tak mi to přijde jako docela dobrá příležitost, jak se podívat na svůj oblíbený tým. Kolik za to? Já to jsem neřešil ani, vůbec nevím, mě to je jedno. Tak hele, stejně jako tohle, já nedělám ty věci pro peníze. Teď jsem se tady sice došilo, že nemám jak zaplatit nájem, ale to už je věc druhá, no. To je druhá věc, taky nemám peníze. Ale třeba pro Slávy bych nic netočil ani jako... A pro Spartu? Tak nevím. Ale teď lžeš. Nevím, teď, to bych se pak líbil, když něco budeš natáčet, tak nemáš, teď ti chybí vlastně celý ten rituál, že jo? To je pravda, že to nemůžeš. Nemůžeš to prostě, když s kamarádama 12 hodin předtím do hospody, aby si udělal trošku ten teoretický rozbor, vole. Teď to všechno řešíš, teď všechno toto, pak se sejdete na těch tribunách, tam se trošku promoříte, koupíš si ten klobec, tyhle, teď to tam všude bůčí, všichni říkají nějaký voloviny, ty tam říkáš, Ježíš Kristus, ty lidi vůbec nic nevědí. A pamatuješ, že ještě něco z toho strašně zápasu potom, před s takovýmhle rituálem. Ale jo, pamatuješ, na to koukáš, jak to vidíš, hezký to bylo, teď jsme porazili Zlín 3-1, bylo super. Dobrý, k tomu se dostaneme nakonec. Máš Spartičku, akorát. Sportu bude... Máš tam Spartičku. Máš, předpokládám ty, ale... Jsi říkat, že o ní nemluvím. Sport, no. No ty... Tak já stejně tady o tom mluvíš. Pes jsi o tom ptal, ty jsi vytáhl. Čemu to bylo? Ty jsi vytáhl Spartu. Ty vole. A zase to tady. No je to pravda. Jak se máš ty? Já jsem měl minulý týden hodně práce, taky musím říct. V pátek jsem šel na pivo, protože jsme si řekli, že taky může být poslední pivo, co bude. Tak jsme za to vzali teda, ale musím říct, ukrutně. Ukrutně jsme za to vzali. Ale kocovinu se neměl. Jako obvykle ne. To je tak nefér, ty vole. To je tak strašně nefér. A tak jsme pili hodně. V sobotu jsem vstával kolem 11. Dávali Ramba 3. To si pamatuju. Protože já jsem nikdy neviděl Ramba. Já jsem vždycky koukal na Rockyho. A Ramba jsem nikdy neviděl. A teďka to dávají na Primě jako po pořadě, tak se na to koukám. Stálo to za to? Ale to volovina, jako. Jako ta série je strašná. Jako chápu, že kdybych to objevil třeba ve 12 letech, že bych to asi jako miloval, ale takhle dneska už to jako není nic, co mě zaujalo. Ale za to potom dávali Spouru na Bounty, což je film s Anthony Hopkinsem a mladým Melem Gibsonem, který je podle vlastně pravdivý události, kde byl vlastně loď jejího veličenstva Bounty, a dojel někam, mělo vejst nějakou potravinu z Tahiti na Jamajku nebo v obráceně a zbouřili se tam ty vojáci proti tomu admirálovi, vysadili ho a jeli někam pryč. Ten admirál se nakonec jako leta dostal do té Anglie a řešilo se to strašně. Strašně zajímavý je, že vlastně tato Spoura na Bounty s Anthony Hopkinsem je už třetí. To je vlastně jako Zrodila se hvězda. Že vlastně točíš jeden film pořád dokola a všichni to lidi neustále milují. Ten první tam hrál Clark Gable. V tom druhém, to je nějaký 62. rok, myslím, tam hrál Marlon Brando a teďka tam hrál právě Anthony Hopkins v DCT. A je to skvělý, já to miluji, je to prostě opravdu hezký námořní film. Takových moc není jako, protože on jako námořní film moc netáhnou. Piráti z Karibiku? No, tak ty vole. No, pak co to bylo, Ostrov pokladů nebo... To jsou pořád Piráti z Karibiku. Ne, tak Ostrov hrdlořezů. To bylo super, to bylo super. Vodní svět. Vodní svět, ale víš, že Vodní svět strašně prodělal. Oni to udělali, no tak, že to mělo být, protože to bylo v době, kdy měl strašný úspěch Mad Max. Jasně. A ten Vodní svět měl být něco jako k tomu, že jo, dystopie, ty vole, všichni žijou tohle. A vrazili do toho strašně moc peněz a úplně všechny peníze to prodělalo. Jako. A tak on to není jako vlastně moc dobrý jako film, ale je dobře udělaný. Je strašně dobře udělaný, jako je strašně zajímavý, jako, a i, jako ta lokace, všechny ty věci, celý ten systém vlastně těch ostrovů a těch postů. Já si to moc nepamatuju, ale jako malýmu se mi to líbí. Je to zajímavý, no. Jako je to opravdu, jako je vidět, že jako bylo utopeno spoustu peněz. To je dobrý, ty vole, to bylo hezký. Ale tak když se mluvíme o filmech, nechceš začít kulturou?
Můžeme začít kulturou, ale tam se... Že bychom oddálili tu utopii. Můžeme začít kulturou. Každopádně blíží se ne do kin, ale na streamovací služby, protože streamovací síť Hulu chystá dokument o Greti Thunberg. Fakt jo. Viděl jsem trailer. A je teda, ono teda v tom musí být jako hrozně moc peněz. Byť je to vlastně jako ten děj, je to vlastně ta její roční cesta. Od první, já jsem vlastně, se chtěl zeptat, od první stávky to... až... Po tenhle teďka ten nástup do té školy, tak, to je jako časozběrný dokument. Takže prostě někdo s ní cestoval, když ona cestovala potom přesně cestě. Tak, přesně tak. To dává ale smysl. Jako už jenom ten trailer, normálně, já jsem to viděl, normálně, jak ona tam má ty těžký ty projevy, jako how dare you, a tohle. Teď je do toho, ty smyčce, vole, tam jenom všechno. Tak normálně naskakoval husí kůže a bude to pěkný. Doufám, že to bude fakt pěkný. A těším se, Hulu nemám, takže to budu muset někde ukrást, normálně na Hulu vátem. To si nemůžeš říkat do podcastu. Prostě si to odstreamuješ. A těším se na to. Vypadá to strašně hezky, to musím říct. A druhá věc, kterou jsem zaregistroval teďka na Netflixu, je Ratchet, což je vlastně, jestli jsi viděl Přelet nad kukačím hnízdem, ano, jestli jsi viděl, tak oni vlastně natočili spin-off tý doktorco. Tý zlý, tý, co bylo jako jo, vlastně jo. Toho Nicholson tam vlastně nejvíc zdrtila, tak je právě udělaný spin-off. Je to od tvůrců takového toho American Horror Story a takhle. Jasně. Což je z toho hodně vidět. Je to jako... Je to hodně, přesně když to vidíš, tak ti to jako vyskočí, jako úplně takový ty sekavý, hodně barvy, takový jako jednoduše šokující věci a je to, vypadá to jako bizarně, ale já třeba těším se na to. Jsem zvědavý, do jaký míry jsou schopný tuhle látku jako dokurvit. Ale zároveň si říkám, že bych strašně chtěl vidět jako Přelet nad kukačím hnízdem, protože si myslím, že v tom seriálu bude jako spoustu odkazů. To jsem neviděl? A rád bych, neviděl jsem to třeba 5 let. Jo, no, ok. A rád bych to pustil, protože ten film je jako geniální. Tak to můžeme dělat promítání, tady to za Prostyron, která je za náma tady pro ty, kdo se díváte na video na YouTube a neposloucháte podcast na Spotify nebo Apple podcastu, tak tam já na mě promítám. No. Můžete se stavit. Každopádně, my jsme byli s Terkou v kině na Palm Springs, což je... Film o Palm Springs. Výborná odlehčující komedie, takže v této těžké době, kdy všechny série, tak doporučuji. Je to... Měste roušky? Neměli, protože jsme tam byli sami. A měl si popcorn? Takže jako já klasicky. No? Ty jsi zkušil konečně kino jako na mě. Respekt je kecám, byli tam s náma 2 lidi, ale ty seděli nahoře úplně a my jsme seděli pod prostředkem. Takže no, jak se ti líbil film Palm Springs? Hele, já jsem z toho byl nadšenej, to je taková volovina prostě. Že to bylo super. čistá odechovka, A navíc je to tak trošku, má to podobnou záplatku jako Tenet. Fakt? Tak jsem to trošku vyspoileroval, ale má to podobnou záplatku jako Tenet. To je slibý. To je takový jako hodně vtipný Tenet. To je slibý. No a ještě zůstaneme u kultury, ještě teda u no, jako já jsem filmu říct, a takhle. No. Promluv o tom dokumentu, který jsi viděl, a pak jsi o něm psal. A výborně, jasně. A začalo to sdílet spousta lidí, spousta lidí na to začalo psát. Ano, jedná se o dokument na Netflixu, který se jmenuje Social Drama. A které je vlastně o tom, jakým způsobem náš svět ovlivňují sociální sítě. Ale způsobem, kterým si vlastně jako neuvědomujeme. Jo, to znamená, že vlastně každá ta sociální síť v dané zemi je prostě směřována nějakým způsobem, aby podlejzala každému člověku a jeho sociální bublině, když to řeknu zjednodušeně. Proto je společnost na celém světě tak rozdělená. A je to tam vlastně dopodrobná vysvětlení od tvůrců, kteří stáli za, kteří programovali ty sociální sítě, který upozorňovali na tenhle ten problém a prostě je to strašně zajímavý, určitě doporučuji. A teď o to, já jsem to neviděl, ale přijde mi jako, abych nebyl jako no, řeknu, přijde mi jako farizejský, aby člověk, který programuje nějaký takovýhle věci, si na to najednou šel stěžovat. To nebylo najednou, to bylo v průběhu. No jasně, ale tak jako to, proč si na to nestěžoval v té době? No za ním přišel... to stěžoval, ale oni... dokonce tam je popsaný, že udělali nějaký, že rozešlali jako maily po celé ty firmě, udělali na to nějaký setkání. A Věhazov. Ne, a pak vedení prostě nad tím zavřelo prostě jako diskuzi a nic se nedělo. Mně se líbilo. Se to promlčelo. Tak jak to dělá Andrej třeba, tak stejný způsobem. Mně se líbilo strašně, protože tenhle týden na Twitteru byl strašně zajímavý experiment, který udělal jeden americký novinář, si myslím, a ten vlastně vzal fotku normálně běžně jako bílýho heterosexuálního muže 60-letýho s brýlema, kravata, košile, všechno tohle, a udělal jakoby dlouhou takovou nudličku a jeho dal nahoru a Baracka Obama dolů. Nazdílel to a hned vedle toho nazdílel fotku, kde je Barack Obama nahoře, strašně úplně stejně dlouhá nudlička a tenhle ten běloch zase dole. A ten Twitter pokaždý vysek takhle, jako
Že vždycky na těch, protože ten jasně. Twitter ti dělá jenom výřez. On ti ne, na Twitteru nemůžeš vlastně, když dáš nějakou fotku, která je velká, tak on ti automaticky pomocí nějakého algoritmu udělá ořez jenom menší no, z toho toho. A vždycky vybral obličej toho bílého chlapa. Ať jsi to dělal doprostřed, nahoru, dolů, tohle, tak ten Twitter automaticky proti Obamovi vždycky vyhodil toho bílého. A právě začali lidi různě to testovat a jedinkrát, kdy vyhrál Barack Obama, bylo, když tohohle z toho člověka prohnal někdo nějakým filtrem, že byl černý, jak ten poštář třeba. Jako. Jasně. Že byl ještě jako černější než Obama a pak vyjel nahoru. A tam bylo strašně zajímavé. Tam je ještě na tom jako fascinující jedna věc, a kdy oni dávali třeba příklad na, mám pocit, globálním oteplování nebo něco takového, že zadáš globální oteplování do Google. Mm-hmm. Když to zadáš v každý zemi stejný tohleto, tak ti po každý vede úplně něco jiného. No asi proto, že když zadáš globální oteplování v dánštině, tak tam nikdo neví, co znamená slovo globální. No ne, jako v tom daném jazyce. Jako. Jo. No v daném jazyce, že ti to jako hledá jako jiný kontextově jiný prostě věci. Na logický. Základě toho, v jaký zemi prostě žiješ. No nepřijde mi to, to moc jako tak logický. Třeba globální oteplování pro Island jsou jako tak ti to bude vyhazovat třeba články islandských vědců, nějaký islandský reakce. Ale my se mluvíme o té podstatě té věci. Tam třeba je, proč se furt diskutuje o tom, nebo furt někde vylejzá, že země je placatá. Protože prostě to prodává ten content, to znamená, že jako placky. Co? Placky jsou ten content. Ne, jako ty příspěvky, že jo, na těch sociálních sítích nebo na tom internetu, je to clickbait. Je to něco, na co prostě ty lidi kliknou, protože to prostě to zajímá, je to blbost. Což by dávalo smysl, ale proč náš nejsledovanější díl je Kanye West a hamburger, nebo cheeseburger, nebo co to tam je. A to, jo, kvůli čemu? No to kvůli tomu, že Kanye West a cheeseburger jsou asi populární slova na YouTube. Okay. To mi nenapadlo. Myslím si to. Každopádně mi přišlo zajímavý, a to říkal Dan Vávra v nějaký diskuzi. Ježiš, toho chlapa strašně nemám rád. Ty proč? Ty úplný kokot. Proč, no ale pokračuj. Pokračuj, mě zajímá, co řekl. Mně přijde jako zvlášť. Je to úplný kreten. Ale řekni mi, co řekl. Já mě strašně jako je hypnotizující ho jako sledovat. Mně přijde, že, to přijde sice, že to fakt... jako já s ním na spou- jako třeba na, na 80% s ním jako naprosto nesouhlasím. No tak ten ale strašně rád ho jako poslouchám v těch jako co říká. Jak je na tím přesvědčený, úplně jsem fascinovaný tím, jak on je jako přesvědčený na tím. No to je normálně sebestředný volek idiot. Tak kdo není na druhou stranu. Ale on říkal, že se právě dostáváme do doby, kdy jedné straně, on to říkal na příběhu amerických voleb, že té straně, která bude volit Joea Bidena, tak v den voleb napíše Facebook, běžte volit, byli jste volit, nějaký takovýhle jako reklamy, že vyskakující dny. Zatímco fanouškům Trumpa to napíše 5 typů, jak udělat řízek. Třeba. A jak na to přišel? No, že myslí se to nějak jako. Ne, tak si to myslí tak přesně, že a to v tomhle tom dokumentu je to navíc přesně jasně vysvětlený. V obom se tam ukáže, běžte volit. Dokrát jedním bublině se tam ukáže, běžte volit Trumpa, vole, a začnou tam fotky Trumpa a druhý tam začnou vyskakovat příspěvky o Bidenovi, vole. Takhle to funguje. No a vidíš. Ale to zase, jsme opět toho, že plácá úplný kokotiny, tohle ten člověk, ty vole. Vy úplně, vole, vysírá a no to nic, vole. Já jsem třeba rozehrál to Kingdom Come teďka, konečně. Jak jsem doma já nemluvím o jeho práci. Jo, já už se dostávám úplně nikam jinam. Okay. Začal jsem hrát Kingdom Come Deliverance a jsem z toho úplně nešťastný. Protože já, jak jsem zvyklý hrát všechny ty Zaklínače, Assassin's Creed, prostě tlačítko, vole, a sekneš, vole, 17 lidí, všechno. Ty vole, tak tady něco udělat, jako, trvá celou hodinu, ty vole. No, já jsem to taky vyprul asi po dvou hodinách, když jsem se 16krát zamotal v té vesnici, vole, tak jsem to asi... Ty vole, jako vybrat, jako já chápu, je to hrozně zajímavé, je to hezky udělaný, tak ne, ty postavy mi přijdou, teda jako, ty mi nepřijde, k tomu přijde jako zastaralá grafika, tam bude možná jako ten Xbox, nebo je to třeba dělaný už na ty nový generace. Kde přijde mi to graficky, Bůh ví, jak úžasný. Třeba proti tomu Zaklínači, což je samozřejmě větší studio, ale logicky. Já se tady povídám sám se sebou teďka. Jo. Já vlastně si sám já se tady sám... Uhnul si ty vole od filmu a... A je to strašně těžký, vole. A mě to sere, jako. Je to těžký, je to prostě, tak to vole... nehraj, vole. Tak to udělej jako já, tak to nehraj, vole. Stejně to máš zadarmo z Game Passu, vole. Ne, já jsem učil od Ondřeje jako na tom, na CDčku. Na platce. A mě to zajímá, a ne, to třeba jako mě třeba začal bavit docela ten příběh. Ale vole, tam je vole, vyber vole něco z bedny. A mě nejde, vole, jak jsem nešikovný, a mám velký palce na běžný joysticky, vole, tak mi nejde s tím točit, ty vole. A teď tam není jako, there is no other way, vole, how to do that, vole. No. Takže já se tam, vole, s tím trápím. A já to, vole, já se s tím buď to zvládnu, anebo si, vole, nainstaluju Tony Hawk. Nainstaluj si Tony Hawka. Pojď si nainstalat Tony Hawka. Každopádně, ještě k těm filmům. Když jsem byl na ty Palm Springs, viděl jsem geniální trailer
na film Wesse Andersona Francouzská depeše Liberty Kansas Evening Sun. To asi 3 měsíce starý trailer, ale. To je úplně jedno, já jsem ho viděl poprvý a jsem z toho, jako, ale tak ten film naše venku není. Ne. Ale tohle až jako vyleze, tak to chci okamžitě prostě vidět. No, tak jako tradiční film Wesse Andersona. Skvělý obsazení, skvělé obrázkově, ty vole, jako nádherný. Wow, na tohle se těším. Vypadá to nádherně, ostatně jako všechny jeho filmy. A vypadá to, že to bude opravdu dobrý. Jako já, se na to, já mám rád jeho filmy, samozřejmě Grand Hotel Budapešť, všechny tyhle city a těším se na to moc taky. Super. Máš něco z hudby? Z hudby? No tak jako... Protože já mám tentokrát, jsem si připravil novou desku Fall from the Everest. Jo, a o tý jsme už mluvili, ne? No, nemluvili, když vyšla minulý týden. Ale já jsem mluvil, když jsem byl na tom jejich koncertu. Ty jsi mluvil o koncertu, ale deska vyšla před týdnem. Já jsem myslel, že už před týdnem. No, tak povídej, naši kamarádi, Pát Blaníků. já jsem byl třeba na release party té desky. Aha. Minulý pátek, protože oni to měli na Žižkovských zahrádkách, úplně omylem, tak jsme tam s Koláčkem přišli, byl tam sádlo, jsme se dali pivko, tohle, byl tam nějaký DJ. Ale dost nás to tam jako sralo. Teď ti vlastně nechci říct, pomíň se na to dívají, že všichni. Ale dost nás tam sralo, protože tam byl jako DJ, pak nějaký, vole, tyhle si všichni kamarády té kapely a my dva jako kokoši, kteří jsme stáli s pivkem a moc jsme tam jako nezapadli ani. No každopádně. A tak jsme, a dole bylo, vole, nějaký první burčáko hraní. A byla tam normální, vole, živá cibálovka. Tak si říkám, ty ve, Ondro, jen se pojádá, vole, to říkám. Není to blbý? Já říkám, ne, ale jen se pojádá. Tak scházíme, sádlo ještě, kluci, kam jdete? My jsem jenom pro pivko a za chvíli jsme zpátky. A ty ve, hodinu a půl, tam, vysoký, jalo, ve. Pecka, jako svině, ty ve. Vy jsi měla pozdět živý cymbál? Dlouho ne, no. Super. Tak jo, vole. Super, tak ty bych, ukončil recenzi na tohle. ne, já jsem hrozně nadšený z toho, jako... Jak to hraje, má to naprosto jako fenomenální světový zvuk, to mi jako z toho mi spadla čelist. Jsou tam velice jako zajímavý hosti, takový jako vlastně z různých jako odvětví, sice nevím, kdo je Kiki, vole, do Segi, to byl nějaký Maďar, ale pak je tam třeba Helvana. Helvana je Kiki. Třeba na tom křtu, tak to byl úplně nejlepší moment celého toho křtu, byl kdy Helvana přišla a celý bylo to jako zbourala. Úplně fenomenální, ta holka má neuvěřitelný hlas, styl flow jako blázen a skvělá. A je fakt, že to je jeden ze zlatých hřebů i té desky za mě. Lukáš Sochor, Velká tlustá nula, tam je a pak Kašpy, Honza Kašpar z Glad for Today, toho poznáte v podstatě hned, protože má nějaký charakteristický vyšší zpěv a la Saosin, což mě teď Oslým Muskem přivádí k tomu, jak ta deska zní. Říká, má to skvělý zvuk, ale přijde mi hodně odvážný natočit desku, která zní jako kapely, který já jsem poslouchal před 14 lety třeba. No ale jako proč ne? No jasně, já neříkám, že to je špatně, já říkám, že to je odvážný. To je spíše problém v tom, jako odvážný je to natočit tady. Kdybys takovouhle desku natočil, vole, v Anglii, tak ty, vole, si myslím, že ta kapela má jako šanci na to opravdu ty si vybudovat velkou, relativně velkou skupinu a jezdit jako třeba, dejme tomu, po Evropě jako zcela 100%. Jasně, ale tak to už... Tam jde o to, že tady prostě tady ta hudba měla jako velkou základnu jako leta zpátky, kdy všichni chodili na tenhle ten typ kapel, to tady můžeme jako vyjmenovávat, na to jsme všechno chodili. Jasně, ale to je 10 let, 12 zpátky. Určitě, a nemyslím si, že tato posluchačka skupina je tak silná, jako bejvávala, ale zase proč ne, jako, tak jako tohle se může vrátit a můžou být ta kapela, která ty lidi zpátky jako přejde. Myslím si, jako štěstí před odvážně, ne. Úspěch. Připravený, ale chápu, jak jsem to myslel. Ne, jako ty úspěch, jako ne, když... Ale ty taky jenom říkáš to, co jsem řekl na začátku, že to je odvážný. A jako, až budou tady hrát, tak já se určitě půjdu podívat. Otázka je, jestli tady někde budeme ještě někde v následujících nejbližší době hrát. Ale to je určitě diskuze, ke který se ještě dostaneme. No, co máš ty z hudby? Ty jsi vždycky hudební novinář tady. Doslova. Dukla vydala novou nahrávku. Ano, slyšel jsi to? Slyšel jsem to. A? My jsme tady mluvili vlastně asi před 6 dílama o Sing Sing Sound System, což je vlastně jako nějaká platforma Igora Brusa a Lukáše Vedry a dalších spřátelných, kteří jako po tuhle značku chtějí vydávat desky. První byla Sing Sing Revolution, to jsem možná poplet, a to je jedno. A druhý vlastně jakoby počin tohohle z té komunity je vlastně deska Honzík, nebo Honza, teď si myslím, Honza se to jmenuje. Když to mě vidět, tak jmenuješ.
No, ale vím, že mi to právě překvapilo. A navíc Kurtizány teď nahrávali Honzíkova cesta, takže už se mi to... Kurtizány z 25. Avenue teď nahrávají desku. Novou desku budu mít, jo. No. To je taky věc. A měl se to Honzíkova cesta, takže já teď mám si Honzíků trošku, trošku guláš. Ještě, že jo, Switch měl Honzík. Jo? Myslím. To je skvělý jméno. Prostě. Kapela, to byla. A to je, je to jako pro mě vlastně na Dukle, mě strašně vadí ten, nemůžeš frázovat češtinu jako angličtinu. Mně to třeba, mně se to jako těžko poslouchá, strašně. Ale já myslím, že to je takový trend. Jako... Já vím, no ono to jako, oni to dělá jako hlavně oni. Jako, že to nedělá, no ne, jako, no, ne. To jsou good times only, to vlastně dělají stejně. Ale pokud se bavíš o žánru, ale všech, podle mě všechny ty jako trapy, hiphopy, nebo třeba Ben Christova, jako je to... No, to jsou věci, které já tak jako neposlouchám. No jasně, ale ten model je stejný. Je to na no ale mě to strašně vadí. Frázuješ jako češtinu. Ale nemůžeš to takhle dělat, ta čeština prostě takhle nedělá. Jako, to český slovo má prostě přízvuk a těžkou tvrdou dobu prostě někde jinde než ta anglická. A když tohle to měníš, tak rovnou můžeš zpívat, vole, bába, leola, mumulen, ty vole, prostě vymyslet si vlastní jazyk. A není to náhodou, nějaký progres prostě, ve kterém se teď nacházíme jako dobovej? Já si nevím, jako já si myslím, že v dnešní době je tady ty posluchačstvo už je natolik jako vzdělaný na to, že by mělo normálně pojmout anglicky zpívaný text. Pokud vlastně umí zpěvák anglicky, nemá jako nějaký úplně dementní přízvuk, ať zpívá anglicky jako za mě, protože to je prostě jako pro mě je to přístupnější do poslucha. I sám zpívám anglicky, nebo se snažím o zpívání anglicky. Já vím, ale jako mě tahle čeština, tohle to, že když už máš dělat češtinu, tady si vem s Bojem a Šáteček od kapely Valtajc. Asi znáš? Ano. A to je, tam to není. To není, tam se to nedělá, vole. A to jsou texty jako svině, ty vole. To je nejlepší česky psaná deska, ty vole, třeba dekády. A ty i jako samozřejmě další různý, a to neříkám jenom kvůli tobě jako. Kdybyste udělali píčovinu, tak ti umeju držku. Já to taky říkám, jako, že to tak. Ale to je prostě tak skvěle udělaný. A pak jako, takže to jde. Jde udělat dobrý text a hezky to nafrázovat tak, jak to má být. Ale Kajfuš na tom strávil třeba, nevím, 2 roky života a sám řekl, že už to jako další desku takovouhle nenapíše, protože už to nejde, protože už to dal všechno vlastně, co jako se za celý život jako naučil načet, použil do toho. A je to strašná škoda. A tak jak máme teď naši novou kapelu Movement, kde já zpívám česky, tak vlastně tak se snažím se k tomu... Propracovat. No, nevím, jestli propracovat, já si myslím, že se k tomu jako nepropracuju, ani nepřiblížím, ale mám to nějaký vstyčný bod, na který koukám. Vím, že to je nevím, 50% horší a občas použiju i to na co ty jako nadáváš, protože je to nějaká jakoby berlička. A myslím si, že to třeba časem ještě hrobí nějak do vyšperku, protože ty texty ještě nejsou jako finálně hotový. Jako máme zatím odehraný jeden koncert a to se podle mě bude řešit, až se bude dělat nahrávka, jako tyhle ty věci. A chci je dořešit, ale stále s tím sám bojuju, protože to je prostě kurevsky těžký. A tak on je základ prostě psát. Prostě opravdu psát, neustále psát, mít prostě po ruce nějaký maličký jako notýsek a zapisovat si napadne tě rým, rozepsat, dovolím se k tomu 3-4 obraty, schodil z to, dá to. No, ale furt musíš tomu tak furt udržovat a pak to ne. Ale tohle to jako mě třeba osobně, to jako chápu, že je spousta lidí, kterým to očividně nevadí, je to můj osobní problém, ale já si myslím, že tohle by se s tím jazykem dělat prostě nemělo. Takže to je věc, která mě vadí. Na druhou stranu, ta deska jako hudebně mě třeba baví. I když to taky, není to jako nic světovalo. Takový jako není to nic světovalo. Karel Havlíček Borovský, jako hudební scény, vole. Nejsem Karel Havlíček Borovský. No ne, jako tak, ta idea je stejná. No. Nechat si to tady skurvit, vole, prostě nějakým trendem, no. No, tak jako mně to přijde prostě jako škoda, no, jako že teď jsem super. Teď jsem dostal křičiště. Dobrý, no. Tak pokračuj. Pokračuji, ale jako já, za mě je tohleto v podstatě všechno, když pominu to, že teď si dáváme doma série Scary Movie jako Rewatch, což je taková parádní odpočinkovka, tak bych jenom chtěl říct, že z nejlepší té série je 2. Tak a tebe přestala brnět noha, pojďme se... Já jsem ještě chtěl mluvit ještě o hudbě Povodí ohře, vydalou písničku, která se jmenuje Stará zem. Je k tomu i videoklip, teď jsem se zamotal do kabelu, jak jsem dostal tu křeč. Strašně zajímavý, je tam strašně zajímavý posun o to, že oni vlastně hráli takový ten country rock. A myslím country, to, jako emo. Ale myslím to jako bez těch negativních konotací s tím spojeným. Jsi takový jako emo hardcore folk. Ne, tak, no, ale jako, dobře, ale tohle myslím, jako, že tam bylo to banjo, vole, tyhle ty vlivy, to.
A, to bylo, a tohle se třeba ten nový single, tohle se absolutně postrádá. To je vlastně čistá jakoby rockeřina. Která vlastně, jako, že tě napadnou hned třeba Esmek, ale to je jako logicky, že jo? Prostě. Ano, když je to půlka kapely vlastně Esmek. Ale tohle tě jako napadá. A strašně silná a zajímavá. Město třeba jako musím říct, že mně se to líbilo moc. Dobře. Já si z hudby úplně všechno. Ještě bych řekl, že když jsem měl cestou sem, tak jsem, ty vole, jsem samozřejmě zapomněl. Mluvil jsem tady před několika dílama o nominacích na Mercury Prize. A teďka jsem si nedávno po dlouhý době pustil Moses Blood, což je bubeník, který vydal desku Dark Matter. Je to takovej jakoby jazzík, picí a hodně žestů. A je to super, poslouchal jsem to celou dobu a strašně mě to bavilo, strašně se mi to líbilo. A vlastně celou cestu sem, když jsem zažil spadlou troli a bouračku, než jsem se sem dostal, tak jsem tu desku sežral skoro celou. A nenudil jsem se ani vteřinu. Celou dobu jsem se prostě podupával, pobouchával. Strašně silná, pěkná deska. Moses Blood. Pokud chcete trošku náročnější hudbu, než třeba to, o čem jsme tady mluvili před chvíli. No a teď jsi mi totiž ještě nahrál. Já jsem si totiž, než jsi přišel, chtěl připravit ještě jednu věc. A pak jsem byl vyrušený jedním telefonátem a pak už si přišel, už jsem nestihl. Protože včera proběhly ceny Emmy. A Zendaya dostala cenu jako nejmladší herečka v hlavní kategorii. Jo, to je ta tak máš, tyba, já teď koukám, že vlastně skoro většinu z těch věcí tady vůbec jako neznám. Protože vlastně koukáš na scary movie, tak ty jako to se není čem divit, bylo, že to neznáš. Strašně moc ale mám to tady, mám to tady. Strašně moc cen pozbouralo Boj o moc, což ale... Ano, nejlepší spousta, dramatický seriál. Spousta blogerů, co jsem čet na to ty reakce, to přisoudili tomu, že vlastně Boj o moc není bůh ví jak jako zajímavý dějově ani herecky seriál, ale je tvořený lidma, kteří jsou důležitý pro nějakou tuto televizní subkulturu, plus ten děj se vlastně strašně hodí do tohohle z toho stylu té Ameriky, která se snaží být strašně jakoby kontroverzní vůči nějakým filmům, který tady dřív byly a teď je tady nechceme. Což je třeba jako, já, jako gender a podobné věci. Jasně. Ale Boj o moc údajně není rozhodně tak dobrý a že to je jenom vůle těch akademiků, kteří hlasovali, aby ukázali, že jako, pff, tak my vám dáme. Spoustu moc cen pozbíral seriál Watchmen. Ano. Který za mě je jako byl jeden z nejsilnějších seriálových dramat. Za hodně dlouhou dobu, co jsem viděl. A nebojím se třeba srovnat ty Watchmeny jako z Breaking Bad, protože ty Watchmeny jsou fakt silný. Tam jde o to, že na začátku je kniha od Alana Moora, respektive komiks, který je hodně uvěřitelné. To je tak silný příběh, tak skvělý příběh. Pak Alan Moore vlastně prodal práva, udělal se film, Zack Snyder natočil strašně dlouhý film, strašně dobrý film, neskalej ale změnil tam ten konec. Protože on vlastně Ozymandias, spoiler alert, než místo, aby vybuchla bomba, tak hodil nějakou obří oliheň nebo chobotnici na New York. A ten seriál se vlastně drží tý komiksový předlohy a ne tý filmový. Takže okay. Proto spousta lidí mohlo být zmatené. Každopádně seriál strašně je jako řeší sociální témata, jako je vyděděnost, rasismus v současné Americe. A je to strašně silný. Je to strašně komplikovaný. Jako opravdu třeba 4 díly na to koukáš. A říkáš si, ty vole, do prděle, vole, co se to děje, vole, co do píči, vole. Není to odpočinkovka. A pak to jako přijde najednou a ty úplně sedíš, potíš se u toho. A říkáš si, ty vole, žereš to. Možná ten port. Je to skvělý. Ty prožíváš, jak kdybys byl jeden z aktérů. Já si pamatuju, protože to dávali na HBO a ne na Netflixu, takže to znamenalo, že si musel vždycky týden počkat. A my jsme si fakt volali po každém díle. A volali jsme se jako svoje teorie, kdo je kdo, co je co, co na co odkazuje. A je strašně silný a strašně dobře udělaný. A strašně zajímavá scéna, je tam úvodní scéna, je vlastně takovej lynch, kdy běloši napadli černošský divadlo v Tulse a spousta lidí vlastně neví, že tohle se opravdu stalo, že to byl jeden z nejhorších jakoby rasových útoků vedený proti černochům v Americe, nebo jako vypalovaný jako a zabitý spoustu jako černochů. A tohle se opravdu stalo. A spousta lidí to nevěděla. A až po tomhle seriálu si začali hledat vlastně ty historický nějaký konoce a docházeli k tomu, že se to stalo a začalo se jako řešit jako a začali nad tím hlavně přemýšlet. Zajímavý. Nad tím. A jako strašně silný jako seriál. Za mě jako špička určitě. Pokud já bych měl dávat Emmy, Watchmeny jako jasný. No a třetí jméno, který se tady nejvíckrát skloňuje, je Schitt's Creek.
absolutně taky netuším. Neviděl jsem. A hlavně je taky sitcom, a my jako, jestli Watchmen jsou HBO, Boj o moc. To je Netflix, myslím, ne. Jo? Nejsem si jistý. Já taky nevím, podíváme se. A Shit Creek mi nic moc neříká. No pak byla ta Euforie, ta byla taky HBO. Je to HBO? Taky HBO, taky HBO. A já nemám, protože já nemám HBO, asi nevím, když dochází se podívat na co na Netflixu, tak možná ty si teď zaplatím HBO. Nedělej to. Ne? Ne. No ale jestli je tam spoustu očí. Já jsem teďka koukal na HBO a byl jsem z toho úplně jako vytočený. Protože prostě nejdřív jsem seděl takhle půl hodinu u Netflixu, teda ne takhle, já to mám na Xboxu, takže takhle. No, tak mám. A byl jsem úplně jako nešťastný. Nešťastný, po půl hodině jsem jako vstaky volal za tohle. Pustil jsem si to HBO, to už mám jako takhle, protože to mám na televizi. A dělal jsem zase půl hodiny takhle. A pak jsem si pustil Simpsonovi. Úplně jako nešťastný. Okay, ale to je tvůj problém, to neznamená, že tam není, že tam není content. Jo, je tam spousta věcí, je tam třeba Tabu, což je vlastně krátká série, kterou udělal Tom Hardy se svým tátou. A Stephen Fry, si myslím, Stephen King, nevím. Ten chlap, co udělal vlastně Peaky Blinders, tak ten s tím na tom spolupracoval. To je asi šestidílná série, krátká, vynikající. A pro všechny děvčata Tom Hardy tam ukáže svoje perko. A perko, jsi řekl sváně. Neřek, tak se na to podívej, tak tohle. Dobře, já můžu tady jenom vyjmenovat, ale asi se na to možná vykašlel. No tam je ta Euforie, ta to dostala jako relativně dost, ta Zendaya, jasně, tam mimochodem hraje v nový. Ale všude se tady sklonil ten Shit Creek, vůbec ne. To vůbec nevím, co je teda. No, tak... Morning Show, to je třeba totální volovina, to udělal Apple TV, to byl první sitcom Apple TV. A to je třeba neuvěřitelná volovina. Tam hraje Jennifer Aniston, ta, co hrála Rachel v Přátelích. Shit Creek 70% na časopu. Počkej, tam neznám ani ty herce. Taky ne. A to je nějaký britský nebo? Ne, to bude Amerika. USA. Kanada, Amerika. Čeho ti jsem to neslyšel? Taky ne. Tak každopádně tady máme tipy i pro nás. Teď jsme... Já se to nebudu dívat. Dobře. Já čekám teďka, no, zůstaneme u televize a přišel tu na českou scénu. TV Prima koupila práva na korejskou soutěž, která se jmenuje Zlatá maska. Jejíš jako, jejíš spočívá to v tom, že ty máš jako, dejme tomu, 10 relativně známých osobností, v Americe to byl třeba Snoop Dogg nebo Lady Gaga, tady u nás to byl zatím třeba Zdeněk Polorek. A dostanou jako obří, jako takový, jako úplně jako skorejci, takže obří jako přehnaný masky, různý tohle, no. A zpívaj, a ty vlastně na to koukáš a máš doma hádat, kdo je za tou maskou. Jo. Ale tam je to udělaný fakt jako, že ty lidi hlasujou tady, protože Prima a Jojka asi neměli prachy, tak oni si tam hlasujou rovnou v tom studiu, je to strašně přetočený, očividně. Ty si tam hlasujou rovnou tam, takže ty na to koukáš, nemůžeš to ovlivnit. A je to asi stejně kvalitní jako tvoje tvář, možná ještě méně. Ale má to jeden benefit, naprosto nespochybnitelný. Je tam prostě Jiřina Bohdalová. Kecáš. V porotě. A to je skvělá. Já prostě nechápu, jak je možný, že tato, ať nekecám, 763 letá ženská, ty vole, je pořád, vole, aktuální, ty vole, forky hází, ty vole. A je skvělá, jako. Fakt, jo. Fakt je boží, jako Bohdalka úplně, ty vole, do piče. Si pamatuješ z Chalupářů, jak tam volá do těch kamen. Pane Hume, ty vole. Tak já si hlavně pamatuju ještě z těch starších jako 60. No, jako filmů, to byla pěkná baba. No, a teď a furt jede, ty vole, a teď tam hází, ty vole, slovenský repery, ty vole. Jo, to by mohl být tenhle. Já říkám, tak, jo, neznám já, jak to byla, jsem akademik, ty vole, a Bohdalka zná slovenský repery, vole. Takže to, ale to je, jako, to je na vlastní nebezpečí, opravdu. Protože to je, jako tohle je opravdu jako velký creepy. A pak jsem se teďka koukal ještě na něco na Netflixu. A to už jsem zapomněl, takže to asi nebylo. Asi to, zase to za to asi úplně nestálo. Kročuji, dobře, hele, pojďme, mě se tam teda strašně nechce do těch chod, ale musíme tam. Musíme tam a... Do sportu teda. A udělám takový oslý můstek, viděl jsi... už to teď není aktuální, ale ještě minulý týden to bylo aktuální, jak ten Ticketstream udělal ten koncert Adama Vojtěcha s omezenou kapacitou pouze 10 lístků na stání. Viděl jsem, nakonec to museli zrušit. Museli to zrušit a možná to, já nevím, mně to přišlo, že už tohleto, jako když už tohle musí vědět ty politici, tak si říkají, ty vole, to
to už jako je, to už je fakt jako asi trapný. Podle mě to jako nevidělo spousta lidí. Tam šlo třeba o to, že mě na tomhle tom Adam Vojtěch byl teda v tuhle chvíli už bývalý ministr zdravotnictví, který z nějakého důvodu se najednou, jako ten tady prostě měl jako, dejme tomu, rok ty vole gloriolu totálního kripla, který přišel k ministerstvu jenom díky tomu, vole, že kouřil v průhonicích Babiše. Byl skoro 3 roky. Ale on nic neřešil, že? Protože minister zdravotnictví je taková pohodová funkce. Tam řešíš, vole, dosazuješ ty ředitele nemocnice, hraješ si sa... Pozor, on byl jeden ze 3 nejdéle sloužících ministrů zdravotnictví. No a, vole, a toho, vole, teď Gregor, vole, ten byl díl, vole, asi o 2 měsíce, no. Ale, vole, on si to táhá, tam skoro se nějak vyjednáváš s pojišťovnama, bereš malý domů, ty vole, vyjednáš tady si věci, tyhle ty díly, teď, vole, to technický konopí, ty vole, se taky musíš nažrat jako svině, když nejsi blbej, tam si musíš ulejit jako kráva, vole. Teď si říkáš, že mu dostane ten post ve VZP, to, tak tam, vole, tam nevyděláváš jako 9 500, vole. A zajímavý je, že oni ho teda jako teď... Ale počkej, teď k tomu ještě dostanu. Ale teď ho všichni najednou, ty vole, vnímají. Jako ty vole, když on byl chudá? A všichni najednou píšou, když on to měl těžký. Když on po tím, Babišem je tohle. A pozor, ale ten člověk je prostě zmrt, ty vole. Pozor, ale oni ho ještě chválej. Ale není, vole, není za co. Ten člověk posral všechno, co mohl, ty vole. Je to prostě chlap, který se dostal do funkce, do který neměl, absolutně ji nezvládal, šel tam z pozice, že bude Babišova loutka a přikyvovač. Ostatně jako, vole, drtivá většina těch lidí, ty vole. Ano. Je fakt, že jako k jeho benefitu patří, že byl aspoň zvolený někam. Že ty lidi ho někam zvolili. Když jsem viděl jako první jako tiskovku Primuly, tak, vole, bych měl z toho chutí dojet na to ministerstvo a kopnout do té držky přes roušku, ty vole. Jak se takhle vyjadřuje k někomu člověk, který ho nikdo nikam nezvolil, ty vole. Absolutně nechutný. A ten Vojtěch prostě je normální prospěchácká svině, vole. To není jako člověk, který byl chudák a on po něm šlapal. To dělat nemusel. Nikdo ho nenutil, aby šel do politiky. Nikdo ho nenutil, aby šel do ANO. Nikdo ho nenutil, aby byl ministrem. To všechno vybral sám dobrovolně. A všechno to dělal na hovno, jenom kvůli prachům. A to, že to neustál, tak je to debil, vole. A to, jako s tím to hasne, vole. Jako. Tady jde o to, že jako rezignoval třeba 5 roku potom, co tady rezignovali úplně všichni v té zemi, ty vole. Jako. No, to je pravda. To je jako to nejhorší. Tady už jako tahle republika je totálně rezignovaná. Tady už nikoho nic nezajímalo. Už je to otravuje. Já už nechci vidět další tiskovku, pane bože. Už jenom prostě fakt mě to vytáčí. Kdybych nedělal tenhle ten podcast hovatskej, vole, tak se na to prostě ani nedíval. Ano, ano. Strašný, vole. No a dostane se tam Primula. A teď je jako otázkou. On byl, že jo, náměstkem na ministerstvu zdravotnictví, kam ani neudělal prověrku, ty vole. Do Primula? Jo, on neměl prověrku ani na náměstka. A teď dostane ministra, jako. Člověk bez prověrky. Zase, ty vole, řešíme to samý, co se řešilo s Minářem. Nekompetentní, ty vole, zmrt, ty vole. Dostane prostě funkci. Ale mě fascinuje jedna věc. Potom, co on odešel z toho ministerstva a vymyslel se mu tady nějaký ten náměstek pro vědu a výzkum ve zdravotnictví, tak teď, když je ministr, tak ta funkce jako zaniká teda asi. Nebo neviděl jsem, že by Andrej, ty vole, řekl, nový náměstek pro vědu a výzkum ve zdravotnictví bude, vole, tady Karel, vole. A tak to bylo jasný, že to bylo náhradní. Ale tím pádem, ty vole, tak se tady bavíme, vole, o nějaký, vole, politická trafika. A v tuhle chvíli mají jako prostě orgány, které jsou na to určený, začít řešit, vole, politickou trafiku. Protože tohle to není fair hra potom, jako. No jasně, no, a tak jako to není, ta hra není jako fér mnohem díl, ale co to se týká toho Primuly, tak jsem dneska četl zajímavý článek, který říká, že vlastně propleskávat Primulu bude mít Babiš mnohem těžší, protože Primula má blízko hradu. No to asi jako nějak tam dostat musel. Na druhou stranu viděl si tu... A navíc má naprosto jinou náturu než Vojtěch, jo? Takže viděl si, Vojtěch byl opravdu viděl si to, jak dostával, vole, Primula, vole, ten certifikát ministerský? Neviděl. Ty jsi to neviděl? Ovčáček, prosím tě, za prvý. Já jsem myslíš ten stream, který jsem mi posílal. Jo, tohle. A to bylo oficiálně. Já jsem to nedal. Dobře, já to nemám. Když jsi minister, tak se to dělá tak, že vlastně předseda vlády, premiér, vezme, vole, nějaký desky, v tom jsou nějaký papíry, tam je asi nějaký jmenovací dekret, co já vím, vole, co se tam dává, vole, pak je tam třeba 15 bílých papírů, aby to vypadalo trošku nevětšeně, aby tam nešel jen tak, vole, s letákem z Lidlu, vole. Odneseš to prezidentovi, ten to vezme, podívá se do toho, udělá. Vezme perou, podepíše to a dá mu to, potře se mu rukou a tím ho jako jmenuje prezident do toho úřadu. Teď jde o to, že tam je, vole. On sedí, takhle má tu ruku furt v gipsu, ty vole. Takhle tam sedí, vole. Takhle má nohu, tu umělou nohu přes nohu. Já to viděl bez zvuku. Takhle tam sedí, ty vole, Stephen Hawking proti němu štramák. Ty vole. Takhle tam sedí, teď má tu roušku, takže to vypadá takhle.
Za ním stojí ta seminář, vole. Celý to čte, ty vole, z nějakého toho. Jo, to bylo to přišlo v tom vole. A ty, groteskný, ty vole. On to přečte, ten Primula vstane. Takhle, a teď dělám to nerad. A tak, co bych neukázal svůj sexy zadeček, ty vole. On takhle vstane a takhle přes celý ten den, vole, dojde k tomu Zemanovi, takhle mu to tam podepíše. Potřesou si rukou a jde si zase zpátky sednout, ty vole. Děvčata, pokud byste si chtěli sáhnout, tak bohužel zabráno. Takže vole, takhle mu to tam podepíše, sedne si zpátky. Takže to ta nedůstojný, ty vole, jako tohle z toho, co se děje, ty vole. A točí to Ovčáček, ty vole. Podle mě, ty vole, na nějaký Huawei, ty vole. Jako tohle, ty vole, není. Zvuk, ty vole, prostě. Takže zvuk tam nebyl. No, to, a to je, ale to je oficiální to? No to byl oficiální stream, no, když z oficiální stránky Miloš Zeman, prezident České republiky. No což dělá, vole, Ovčáček. No. Tak nějaký Huawei teď má prst na tom, vole, jedinom tom, vole, asi. Nebo tam nezacvakli nějakýho Jacka, no prostě to jenom šumělo a já jsem neslyšel zvuk. A to je strašný, a v tomhle my žijeme, ty vole, jako. Je to příšerný. Ano, jako bude to mít těžký, protože Primula za prvý je to prostě zelený mozek. Takže je to prostě jako člověk, který očividně, ty vole, jako asi nebude slyšet na to, že když mu někdo bude zvát, jistě, vole, Primula, vole, kokot, vole, pej, to vole, udějte, vole, tu vole, čechoslovenčinou, tak ten mu řekne, vole, Andrej, jdi do hejzbu. Zatímco Vojtěch říkal, ne. No každopádně, už začal jednat, to znamená zakazovat věci. Nevím, jak to vypadá teď v celém moment, co točíme, protože se to začalo rozjíždět. Tam jde o to, že v tuhle chvíli je návrh na to, aby byl na celou Českou republiku udělený zákaz restauračních a provozovacích nějakých diskotéky, bary, restaurace od 10. hodiny. To už je, do 10. Hospodářská komora vznesla protest, že chtějí mít aspoň v 11, že je prostě zničí. No, jako ty bary, já jako... jsem mluvil, že třeba Dominik Feri teď před hodinu a půl zpátky zveřejňoval dopis, který posílal ministrovi, to předpokládám teda asi Primulovi, kde apeluje na to, aby prostě bary měly otevřenou aspoň do půlnoci, prostě, anebo minimálně se jim dala aspoň nějaká finanční nebo jiná kompenzace, ať už odpuštění nájmu, nebo případně tyhle ty věci, protože je to zlikviduje. No. Jako veškerý tyhle podniky. Jo, je tak. Je to vlastně, ale to Primulu nezajímá. Tam jde o to a pak jako na to, pokud se máme bavit, tak jako... Dokonce i podniky, i hospodářská komora. To jsem říkal, že hospodářská komora. Ale jako tam jde o to, že pak se bavíme o tom, ty čísla tady v tuhle chvíli jsou opravdu jako jenom... Ještě zpátky, ještě teď si sám jsem si skočil do řeči. Ten Vojtěch, já jsem koukal v neděli na Otázky Václava Moravce, jo, to bylo, kde byl Vojtěch jako ministr zdravotnictví. No. A přitom už v pátek údajně měl říct Babišovi, že končí. I přesto šel v neděli do Otázek Václava Moravce, kde on ho fakt jako půl hodiny vygriloval, ty vole, z obou stran na podrážku, ty vole. Fakt ho tam griloval. A on tam, já nevím, s čím půjdu v pár dva. A ty vole, hej, tam to divadlo, ty vole. Tohle je na tom nejhorší, ty vole. Tohle ten, ty vole, fuck off všem lidem, všem voličům, ty vole. Že ty víš, že už to nebudeš dělat. Že od pondělí nedělá. Všichni to vědí kolem tebe. Všichni v tom ano, to už musí vědět. Ale, Primula to musí vědět. Ale stejně v neděli ve 12, ty vole, to jdeš rozehrát, ty hry. Jako kdyby bylo všechno v pořádku, vole. A tohle to je celý, vole, princip celý týhletý vládnoucí garnitury teďka v tuhle chvíli. Normální fakovák všem lidem, jako. Tady jako logicky, v tuhle jako... A tak to jsou jenom nějaká šachovnice, to, co ty konci... Ne, ale takhle to nemá, jako vem si, ve všech vyspělých státech je to dělaný tak, že hygiena s pomocí s politikama ti představí nějaký plán, kde je napsáno 0 až 10 tisíc nakažených, bude tohle. 10 tisíc tohle. A máš rozepsaný až do toho nejhoršího scénáře, kde zbyde jeden, tak ten ať zhasne, vole, a jde do hajdu. Ale máš ty scénáře odepsaný. Tím pádem ty lidi vědí, co je čeká. Když si ráno otevřeš telefon, tak v drtí většině na všech serverech ti vyjede, že přes noc bylo tolik a tolik nakažených. Takže ty jako hrubě asi víš, kolik bylo včera, vidíš tam nějakou, kolik je, a teď si říkáš, ty vole, my už máme 25 tisíc nakažených, blížíme se k 30 tisícům nakažených, tam už bude omezená provozovací doba, vole, restaurací, zavřený školy, co mám všechno tohle. A ty lidi se na to můžou připravit. Protože ty víš, vole, kolik jako ty, jak ty počty roštou, a všichni ty lidi se můžou jako v krátkodobém horizontu začít připravovat na to, co může, ale taky nemusí přijít. Počítej s tím, všichni to vědí dopředu, nikdo není překvapený. Tady se to dělá, ty vole, ne ze dne na den, ale z hodiny na hodinu, ty vole. Se vymýšlej něco to, ten řekne, vole, roušky ve školách, jo. Ten najednou, ty vole, druhý den, ne, vole, Vojtěchu, pojď ke mně, vole, roušky ve školách, teda ne, ty vole. Tohle je, vole, strašný, vole. Do toho se zase otevřel, vole, ústřední krizový štáb, ty vole, prostě s Hamáčkem v červeném svetru, ty vole. To... A ty na to koukáš a je ti, vole, z toho všeho vlastně nejvíc smutno.
protože tady je spousta lidí, který jako tomhle tomu všemu věří. A zlatý hřeb za mě tohle z toho týdne bylo, když Státní ústav pro kontrolu léčiv, doufám, jestli to řekl dobře, státní, SÚKL, jasně, povodal stížnost na Českou poštu a ministerstvo vnitra, který spravuje, jasně, kvůli tomu, že ty roušky a ty respirátory ano. jsou prostě blbý. Za prvý ty respirátory jsou psaný klasická certifikát norma CE, což je jako certifikát, který jako, abys dostal certifikát, musíš splňovat nějaký podmínky. Ale pak je jako ještě jedna, tam máš jako takhle CE. A pak je ještě jedna, a to znamená čínský produkt, a to jenom, že to Ečko je takhle posunutý. Jak je to úplně stejný bod. To je trapný. Což je jako výjeb jak svině. No, místo, aby se to dokázalo, tak se to dalo vole do papíru. Tak se to chtěl. Jako, ale spousta lidí to už ví, protože dneska je tohle ví, že to znamená Chinese export, když je to blízko u sebe, a certifikuj, když je to daleko. Ty krásu. Takže tyhle ty respirátory jsou jako tragický. Vlastně nefungují. Viděl jsem na Twitteru fotky, kdy to lidem přišlo, že tam takováhle díra, ty vole, třeba hned tady na tom středu. A ty roušky byly prostě balený po 50, takže ženská na poště to otevřela, vzala to do ruky, udělala a strčila do nějaký obálky, tu volízla, ty vole, a poslala jí tam lidem. A teď Státní ústav pro kontrolu léčiv řekl, že to takhle nejde a že stát, Česká pošta, potažmo ministerstvo vnitra, potažmo Česká republika, ohrozila ty 2 miliony 800 jako tisíc důchodců tím, že jim dodala jakoby neodpovídající. Prostě to, co si nezaplatili. No, to si zaplatili navíc, no a teď je o to, že Hamáček, který místo, aby řekl, posrali jsme to. Fakt jako, sorry, normálně jako chlap, přijít, hele, posrali jsme to, bylo to v rychlosti, my jsme se snažili pomoct, omlouváme se, pošleme nový roušky. A nebo nějaký nový to. Hamáček, ty vole, ten ústav zažaloval. Ty vole. Jakože, co se jim, co serou, ty vole, do toho, vole, jak balej roušky, vole. Jakože Státní ústav pro kontrolu léčiv, ty vole, co se nám bude srát do toho, až jak nemůžu, balíme roušky, vole. A tady to vidíš, vole, tu kompletní, vole, nekompetenci těch lidí, jak se řeší. A ten zlatý hřeb je ten Babiš, ty vole, který včera, jako z nějakého důvodu, 10 dní před volbama. Pozor, to už teď, to teď, a to tady mám teď tady připravený. Jestli chceš navázat, teď omlouvám se. Tak teď, já totiž začnu to, co se, jak to, to, co se dělo před týdnem, a dostanu se k tomu, co říkal včera, jo. Tak jenom dvě zprávy z 15.9., což je přesně týden. Lidé by se měli přestat strašit koronavirem, řekl Babiš. Znovu se ohání počty testů. Jedna zpráva. Druhá. Debata o koronaviru nebude, rozhodli vládní poslanci z KSČM, Babiš a Vojtěch Chybili. Obě jsou to zprávy z 15.9. Pak byl ten zahrádkářský zákon, to byl taky pěkný. To k tomu ani nevím. Ne, že přišel, měl ty interpelace a on přišel a řekl, tady furt řešíte ten covid. Co třeba ten zahrádkářský zákon? To tady je 15 let, vy tady sedíte, žvaníte, samý testování, vy ty lidi toho mají dost, pojďme řešit, vole, zahrádkářský zákon. Což se mi líbilo, že Jiří Padevět, což byl můj profesor na střední a jeden z jako mých oblíbených historiků a spisovatelů, na to napsal, že kdyby Emil Hácha, vole, místo aby jezdil do Berlína, vole, za protektorátu, tady řešil zahrádkářský zákon, tak mohl taky se mít úplně jinak, ty vole, no nic, každopádně Babiš prostě řekl, že epidemie je zpět, čísla nákazy podle jeho slov závratně rostou. Zajímavý, že před týdnem předtím teda ho to nezajímalo a říkal, že ne. Prohlásil předsedu v projevu, a že ho to značně znepokojilo a že udělal chybu. Nic. Já jsem si to dal. Jako v Zemana jsem se nedal, ale tohle to prostě včera jsem to zrovna chytnul, prostě když to jel, tak jsem si to prostě na Facebooku pustil. Ten člověk za prvý, OK, že to čet ze čtecího zařízení, chápu. To, že mu to napsal, vole, někdo, vole, chápu taky, ačkoliv to vypadá naprosto směšně. Hlavně ty, on byl tak rozjetý, že to vypadalo, že na konci přečte, vole, jméno autora. Tam byl, no, ale to, jako a navíc, jako když prostě víš, jak on žvatlá to, vole, slovenštou češtinou, nedokáže, vole, dát jednu větu dohromady. A pak čte, vole, 10 minut nebo kolik to bylo, takovýhle proslov, ve kterém neřekl vůbec nic. Někdo mu prostě vygooglil data, ty vole, jako za poslední, vole, 3 měsíce. To dal, vole, do souvislostí. Thank you, vole, Captain Obvious, vole. A na konci řekne, vole, že jsme porazili první vlnu, nebo že koronavirus jsme v první vlně, vole, porazili, takže to uděláme podruhé. Ty vole, kdyby jsme ho porazili, vole, tak tady žádná druhá vlna do píči není. To byl úplně, vole, úplně naprosto zbytečná věc. Ale nejhorší na tom je, že jak jsem se díval na tom Facebooku a vyskačkou tam ty komentáře. Ty vole, tam jako, OK, půlka lidí, vole, ho fakovala, ale druhá půlka má je,
nejlepší proslov, ty vole, jste skvělej, vole. Já si říkám, do prdele, ty vole, to už není možný, vole. Jako ten problém v tomhle tom je, že ten člověk dostal mimořádný prostor, mluví se o tom, že ten pík byl asi 3,5 milionu sledovaností na české televizi, plus samozřejmě ten dosah na těch sociálních sítí, který bude značně masivní, a je 10 dní do voleb a ten chlap si tam normálně na férovku udělal kampaň. Tohle česká televize, jakožto médium veřejnoprávní služby, nemělo nikdy dopustit. No pozor, nemůžou udělat. Česká televize jako veřejnoprávní médium musí být objektivní, to znamená... Jako, takže on si může každý týden volet zažádat prostor? Je to premiér této země a zvolili ho občaní této země, no, ačkoliv ho zvolili kokoti, vole, a volili kokota, tak prostě, ale v zákonu to tak je. Jo, tak to já jsem nevěděl. Jako, ale tak jako přijdeme, jako, že to udělám, řek věci, který, tyhle ty věci, co řek, jakože navyšování kapacit, testování, budování nějakých call center, budování lůžek, budování těch ventilátorů, tohle všechno se tady do prdele mělo dít v dubnu, vole, v květnu, vole. No jistě. Tady se jasně vidělo. To už bylo za prvý pozdě, ale mohlo se to dít. Ale v té době už to měl vidět, vole, a už se asi vědělo, vole, že prostě je podzim, je, vole, největší rozpuk, vole, respirační chorob, vole. Ano. Že když se to posere, vole, tak si najmeš, vole, brigádníky a ti tam sedí, ty vole, naučíš je základní postup, aby si má, jako... Tohle je neuvěřitelný. A on teďka najednou přijde s něčím, což se mělo řešit před půl rokem. On totálně selhal, ty vole. Na začátku, když říkal, že je to všechno moje odpovědnost, vole. A najednou ty vole začne řešit, že nic se rozhodoval, všechno můžou epidemiologové. Je to strašný. A tohle je jako kampaň. Jako, a k těm krajským volbám se líbilo, když dneska někdo psal, že... Ty jsou teď komu víkendu nebo až za týden? Příští týden. Za týden. Pravidla k volbám by měly být jako, že si máš vydezinfikovat ruce při vstupu do volební místnosti, mít celou dobu nasazenou roušku a nevolit ANO a nevolit komunisty. A pak na tebe ten covid nemůže. Což bych chtěl apelovat na vás na všichni. Dobře. Když jste se na to nevysrali, šli jste volit a volili jste moudře. Tak jo, nakonec jsme tohleto odbavili docela rychle. No, ale jako, tak se do toho můžeme jako ještě... Ne, nemusíme, jako... musíme teď teda zmínit, protože se to asi od nás očekává, dvě věci, a to je, ty se bohužel týkají velice nepopulárního slova. A se od nás očekává, to, vidíš, tak, až takhle závažně už to beru. Pokud se ode mě něco očekává, tak to já se narovnám. A to je za první, kde jak nosit roušku, a za druhý aplikace e-rouška. Myslím, že to jsou dvě věci, kterými se vyjádřit musíme. A teď já začnu tím dalším, kde a jak nosit roušku, což je opravdu obrovský dlouhý seznam, jo. Tak si můžete komentovat. No, tak to můžeš říct úplně jednoduše, ne. Rouška se musí nosit ve všech vnitřních prostorech veřejné služby, jako třeba pošty, úřady, v tuhle chvíli jako obchody, kde se může setkat víc lidí, tak tam si prostě vezmeš roušku. Když jsi doma, tak roušku mít nemusíš. Samozřejmě můžeš, ale nemusíš. Jasně, ale pozor, oni jsou tady potom nějaký výjimky, jo. No, samozřejmě, jsme tady jednou řešili. Nějaký zdravotní výjimky. No pozor, ale teď už jsou tady třeba soudci, státní zástupci, osoby při provádění autorského díla, to znamená třeba vystup jako muzikanti. To jsme tady řešili třeba před třema dílama. A já jsem říkal, že my dva jsme v pohodě, protože tady děláme autorský dílo. A moderátoři, redaktoři taky. No, to tady čteš něco, no, já jsem chtěl vyjmenovat. Ty jsi slyšel náš podcast totiž? Ne. A teď to chtěl jenom být. Ale teď ono se to mění. Jako, ne, tak povídej. Ono se to mění. Sportovci taky. No i ty nemají. To je jaký pičovina, aby sportovci měli roušku. No právě. Tady jak který samozřejmě. Některý sportovci by měli mít roušku. Osoby v prostorech vnitřních umělých koupališ, to je zajímavý. Tak jako vnitřní i venkovní koupališ. Pozor, zákazníci provozoven stravovacích služeb v době konzumace potravin, pokrmů, včetně nápojů. A přitom... Jak se chceš napít, když budeš mít růzku? Já vím, ale zase nedávno mi někdo říkal, že se to nedá obejít tím, že půjdeš třeba na koncert a budeš držet celou dobu s celkaným jak s pivem. To protože na koncert máš mít židli a ne stát. Moje židle chrání mě, tvoje židle chrání tebe, vole. No jste židle, vole. Ale tohle mě taky rozčílilo, ty vole, jak všichni sdíleli to memečko s tou židlí. Ty taky. No, já jsem ho sdílel v kontextu. Ale sdílel to taky. Proč jsem vysvětloval, proč to dává smysl? Protože lidi, vole, jako si opravdu... A oni si fakt mysleli, že když sedíš, vole, na tebe ten covid nepřijde, ty vole. No, tak. Jako já nechápu, že lidi nepochopili, ty vole, že když sedíš, tak ty mezi těma židlema jsou jasně daný rozestupy. Zeptám se tě, jako jsem se tě zeptal už stokrát. Viděl jsi někde? Viděl jsi někde? Já to říkám furt, že tohle to přejmenujeme na podcast o lidech. Ne, já jsem to vymyslel minule, teďka jsem počkej, bude se to jmenovat PPP.
podcast plný píčovi. Ty vole. Ne? To už je lepší ten podcast, volit. To měl právě šimek s Grossmanem, tam se jmenoval PPP jako pytel plný problém. Ano, ano, to si pamatuju. Tak na to jsem právě jako reagoval. Tak to mi úplně nedocvaklo, ale samozřejmě... Popkulturní odkaz. Popkrásný popkulturní odkaz. Poslouchal jsem to celý mládí před spaně. Já jsem teďka nedávno pouštěl právě někam. Místo podcastu jsem si pustil úplně šimka. Nic, dobře, tak já tohle teda přeskočím. Ne, tak dobře. No ne, tak jako, tak, jestli jsme to říkali. No je porucha inteligence, všimlo věci, už jsme to tady fakt... Ano, jestli jsi to říkal minule, tak si to najděte. Minule ne, ale to asi 3 díly zpátky. No, tak to už asi nikdo nepamatuje, ale jak si to najděte 3 díly zpátky. Puste si všechny díle. Každopádně, aplikace Eruška. Aplikace Eruška ve své první verzi byla udavačská píčovina, která vole, žrala baterku, byla v podstatě úplně k ničemu, nefungovala tak, jak měla, sbírala data o lidech a podobně. Před pár týdny přišla nová aplikace Eruška 2.0, která se furt jmenuje Eruška, takže se nebojte stáhnout si tu aplikaci Eruška prostě v App Store nebo v Google. Máš jí? Mám jí. Ono to totiž funguje trošku na jiném principu. Já nevím, jestli to bude fungovat tobě na tom prehistorickém telefonu, který točí sekaný videa. Ale tam jde totiž o to. Já mám, vole, už vole činění, jo. Ne, já mám gay radar, neinstalovaný. Samozřejmě, že mi funguje. Jde o to, že máš mít Android 6 a víc. Ano, abych to vysvětlil, tam je nová aplikace totiž funguje na nástavě API, to znamená aktualizace firmwareu vašeho telefonu, kdy jak Android, tak iOS mají v nejnovějším firmwareu v sobě vlastně protokol, který umožňuje si vyměňovat pomocí Bluetooth tokeny. To znamená, že vy si nainstalujete tu aplikaci. Těm lidem to říkají, já to znám. Ty si nainstalujete tu aplikaci a když se ten telefon přiblíží nějakému jinému telefonu, do kterého ten dotyčnej zadal, že byl nakažený, tak ten token ohlásí tobě, jenom tobě, nikomu jinému, ale pravděpodobně... Všem ostatním v tom okruhu asi velmi pravděpodobně. No, kdo byli v ten moment v tom, ne, kdo byli v ten moment s tebou v tom okruhu. Ono ti to přijde třeba za několik dní, ale ty jsi byl tady s tímhletím telefonem v kontaktu, v blízkosti, teď je na tobě, co s tím uděláš, jestli se půjdeš otestovat nebo ne, to už je tvůj problém. No, protože třeba... Podle mě tam je ale jeden zásadní jako problém a to je ten lidský faktor, že ty to tam musíš zadat. Já jsem nad tím přemýšlel a já jsem si ji nainstaloval, ještě ani jednou mi to nezavibrovalo, takže jsem se s nikým nesetkal. Přijde mi zajímavý ten systém, že tobě se to IDčko, který ta aplikace vyvíjí, každých 10 minut mění, takže jsi vlastně prakticky nedohledatelný. Jasně. Takže pokud my v kule chvíli nás to tady propojuje, tak na začátku toho podcastu tohle, nás to propojovalo úplně jinak, než nás to propojuje teďka. Každých 10 minut automaticky se ti změní to IDčko. A přitom je to jedno, jako to IDčko stejně o tebe nic neříká, je to jenom číslo. No jasně, je to na tom, aby ty si pak podle toho IDčka nemohl dohledat, třeba budeš ve skupině 50 lidí okay. A podle toho IDčka nešel najít toho, kdo to měl a rozbil mu držku. Jo, třeba, tak, si tak, myslím, nevím. Ale tak to IDčko stejně nevidíš, tak bych musel by to hacknout. Mění se prostě každých 10 minut, takže je to prakticky nedohledatelný. To by mělo přijít za nějaký čas, to rozpoznání, že tam bude třeba, já nevím, 32. února v 15.30 jste někoho potkal a ty si řekneš, to jsem zrovna jel autem, byl jsem v zácpě, tak to asi byl někdo, kdo stál v autě vedle mě. Jasně, zácpě. A jsem v pohodě. A jsi v pohodě. Ale je pravda, ten problém, podle mě, když je někdo pozitivní, tak se to do té apky nedá. Já bych se rád mýlil v lidech, ačkoliv se mi to ještě nestalo snad. Ale myslím si, že to drtivá většina těch lidí neudělá. Pokud jsi prostě... Položil bych jednu otázku, viděl jsi někdy lidi? No ale právě proto to říkám, myslím, že to prostě ty lidi nebudou dělat. Že pokud budeš pozitivní, tak si tu aplikaci radši vymažeš, než abys to tam zadal. Tam je což problém... je jako smutný, ale myslím si to. Otázka je prostě, jestli lidi mají tyhle ty informace, že to je opravdu anonymní, že to opravdu jede na ty systémové úrovni, nezbírá to žádný data, neví to o tobě vůbec nic. A pak tomu můžeš dověřovat. Já nevím, já jsem na to viděl spoustu. Já si myslím, že v dnešní době jako všech těch kaus jako okolo nevím, TikToku, vole, Huawei a podobně. Jo, já jsem na to viděl spousta videí a ty reakce. Je hezký video na DVTV s tím hlavním člověkem pro technologie od Pirátů. A tam je to vlastně vysvětlení strašně jednoduchou věcí, že jsem to pochopil i já. Nainstaloval jsem si ji a normálně ji používám. Je teda věc, asi bych si tam zadal, kdybych byl pozitivní. Ale na druhou stranu, tam jde já stejně nikam nechodím. Tak hlavně, kdyby jsi byl pozitivní, tak se budeš doma a zadáš to tam kvůli těm ostatním. No, ale tak tobě by vyšlo jako zpětně, že jo? To tě přece nebolí a nic si to... No to jako... ne, ale vzhledem k tomu, že já potkám jenom tebe, vole, tak jako tobě to řeknu.
Za to já potkám denně asi tak 500 lidí. No, protože mě pořád neustále ohrožuješ. A všichni by byli pravděpodobně už prdeli. No tak teď už si úplně vajzl. Cítím teď se ohrožuješ. Teď jsi měl rameno a to už si úplně prdeli. Jakože rameno jsou sliznice. Já nevím, jak se to povolí. Zajímavý, kde ty všude máš sliznice, co se člověk nerozvíš na podcastu. Dobře, tak jenom k tomu prostě nebojte se na instalovaci e-roušku, rozhodně vás žádný Číňani nesledujou, rozhodně ani ne. Sledovat nebudou, ani vaši kamarádi, kteří vám budou chtít rozbít držku, až zjistí, že jste to měli. Jako rozhodně vzhledem k tomu, kolik lidí vás sleduje skrze i tenhle YouTube video, a nebo když si zapnete jako na mobilu Facebook, nebo si přečtete nějaký článek na internetu a dáte povolit cookies, nebo cokoliv jiného v dnešní době, jako ten jako o vás už stejně všechno každý ví. A není to nic zajímavého. A nebo jste tak chytrý a používáte produkty od Apple, který vám to všechno řeknou, když vás někdo sleduje. No ale stejně bylo, tak jako co je na těch lidech zajímavého? Čeho se ty lidi bojí, že se dozvědělo? Já taky nevím, proto já všechno potvrzuju, mě to uprdele, o mě stejně všichni všechno vědí. Takže no a není to nic hezkýho. Ale všichni to vědí. Možná právě proto mi to nevadí, protože jsou znechucený okrát. Dobře, přesuneme se do máš něco ze zahraničí? Nebo chceš ještě zůstat v tuzemsku? Já bych ještě možná zůstal v tuzemsku, protože vlastně koukám, že tady mám ještě docela dost zpráv. V tuzemsku? Nebo respektive, já jsem si přijel opravdu zahraničí dneska takovým vtipným způsobem. A to je zahraničí třeba kouza Stoka. Slováce, jo. Ne, to je Brno. Jo, to je tohleto, ten Faltýnek mladý. Nevím, jestli Faltýnek... Jo, je to mladý Faltýnek je Stoka. To je vlastně ta brněnská radnice. No, šlo tam o nějakých 47 milionů korun, no, jako v úplatcích. A bývalého místostarostovi za hnutí ANO Jiřímu Švaluchovi hrozí až 16 let vězení. Podle obžaloby byl hlavou skupiny, která v Brně ovlivnila desítky zakázek. No, a ta výše byla až 47 milionů korun. No a šlo o to, že je smutné zjištění, když vidíte, že v určitou dobu muselo dávat úplatky přes 80% subjektů, které něco dělali pro radnici Brno-Střed. No ono na druhou stranu, jak se chce ještě městským zakázkám dostat? Hrozí mu 16 let za to. No a hrozí, volala. Jasně. Teď je o to, že ten soud bude trvat prostě, dejme tomu, 5 let. Ale zase se o tom mluví jako docela velký kauze. Jako se mluvilo o vraždě Jana Kuciaka, jako o velký kauze, ty vole, kočnery na svobodě. To se furt mluví, no. Ale jako tohle je jako strašný. Myslím, že jako jediný případ, který jako opravdu byl nějakým způsobem vyřešený a ten chlap je jako ve vězení, je prostě kauza, vole, 7 milionů v krabici od vína, vole, 9x. Jako já sám si opravdu nepamatuju žádnou jako velkou zásadní kauzu, kdy lidi, který provedli nějakou píčovinu, si zasloužil, dostali adekvátní trest. Vím si, že Janoušek, který přijel tu ano, Číněnku tak. Na TT, tak ten má nějakou ty vole, nějaký to venkovní ty vole vězení, že má náramek na noze, místo toho jezdí na kole 50 km od baráku, tím pádem to asi jako nefunguje, vole. Všichni to vědí a on je na tom furt, odvolává se, že má potíže a mohl bych pokračovat jako na těch dalších kauzách. Ne, ano, tak to samozřejmě jako musíme ctít presumpci neviny a jako dokud se neprokáže, že ten člověk je opravdu vinej, tak ho nemůžeme tak nahlížet. Ale jako těch otevřených kauz, které v této zemi jako běžej, je jako enormní. A ty vlastně po určitý době to přestaneš sledovat, protože prostě přestane zajímat. Není možné, aby si sledoval 15 let jednu kauzu. Je to tak, no. Je to tak. A tak na tom je celý to tady postavený a proto to všichni dělají a proto všichni to mají v píči. A proto ta korupce tady je, protože v podstatě vědí, že jim nic nehrozí, že se to bude tak dlouho táhnout a že ta pravděpodobnost, že to odserou zrovna oni, je tak malá. No a když, tak máš prostě bílýho koně, jako měl to plánek dalíka. Jasně, no. Dobře, no, tak ale můžeme tady vyvrátit ještě dvě dezinformace. Viděl jsi dneska, zeptám se jinak, zahlídnul jsi na Facebooku nebo na sociálních sítích tu fotku, jak Babiš připravuje ten proslov s Márou a s těma dalšíma kryplama, jak nemá tu roušku? Byl to samozřejmě proslov z novoročního projevu. Ano, z 1.1.2020. Tak jenom tohleto jsem chtěl vyvrátit. Viděl jsem to dneska na u mých třech kamarádů, všem jsem napsal normálně veřejně tu fotku z té české televize a napsal jsem jim, když sdílíš něco, k čemu nemáš zdroj, nejsi o nic lepší, než Tomio Okamura. Ano, to si nesmíš. Jeden mi teda napsal omluvu až do Messengeru a zbylí dva to normálně smazali a vůbec se k tomu nevyjádřili. No, tak aspoň, že to smazali. Takže proto je normálně jako běžný,
pokud jako vidíte něco, co může být na jednu stranu šokující a třeba byste tomu i věřili, vždycky si najděte třeba druhý zdroj. Jasně, je to voser, je to těžký, hle, ty věci, ale pokud jako něco vidíš a říkáš si, já jsem to věděl, jibneš tam to sdílet, ono je to strašně jednoduchý s tím telefonem a všechno, ta doba k tomu nahrává, ale jako vyzdrojovat si ty věci, aspoň ze dvou nějakých zdrojů, relativně, všichni máme média, kterým věříme. Ty může to být jako třeba, já nevím, Web i rozhlas, Hospodářské noviny, spousta dalších relevantních webů, celosvětových, kterým se dá věřit, pokud tu zprávu tam nalezete. Pokud vezmeš víceméně jednoduché pravidlo, funguje, a to jsou veřejnoprávní média. Jo. Takže to má rozhlas, Česká televize, musí být objektivní. A v obě dvě ty média mají navíc jako propracovaný zpravodajský web, kde se nám všechno hezky najít. Pak můžete samozřejmě preferovat některý, u mě to jsou třeba, abych to rovnou uvedl na pravou míru, já většinou čerpám, tak, jak jsem řekl, z veřejnoprávní médií, Česká televize, rozhlas, pak je to Aktuálně, Deník N, a to je... Za mě Respekt ještě určitě jako jednu z nožíc, jako fantastický, a taky jako web, i můžete jako plat. Samozřejmě podporujte nezávislí novináře, podporujte i tyhle všechny, Deník N, mě si kupte prostě členství a platíte za obsah, to je důležitá věc. Říkám to v tomhle podcastu po několikátý, pokud rádi čtete nějaký věci z nějakého webu, pošlete jim peníze, uděláte jim radost a pomůžete jim. Budou mít třeba na nájem. Je to prostě, to je strašně důležitý, protože lidi jsou tady zvyklí dostávat věci zadarmo a nejsou zvyklí platit za obsah, což je strašná škoda, protože kdyby lidi na tohle si byli navyklí, tak tady potom vzniká víc zajímavých produktů, jako je třeba Deník N, který je naprosto fantastický. Je to tak. Takže zpátky k tomu. Všechno si vyzdrojovat. Protože když něco jednoduše zazdílíš, jenom kvůli tomu, že to zní uvěřitelně, tak fakt nejsi nic lepší než jako Tomio Okamura. Tak a ještě jednu věc jsem chtěl uvést na pravou míru, která se řešila v minulém týdnu. Nebudem takovýhle jako... A to je běloruský kamen v Bojkovicích zbrojní materiál nenaložil, jel do sousední firmy pro hliníkovou pastu. To vůbec nevím. To si nezaregistroval? Ne. Tam šlo o to, že se nepotvrdily informace ze sociálních sítích, podle níž mohl vůz vyzvedávat zbrojní materiál v sousedním podniku Zaveta Ammunition. To znamená, že oni měli prostě dovést odsud, respektive to, ta desinformace spočívala v tom, že odsud od nás se dováží zbraně do Běloruska na potlačování těch protestů. No odsud se odváží zbraně, vole, skoro všude, vole. Vem si, že třeba na Dálném východě je, vole, Brno se říká, vole, jako malorážce. Protože tam prostě zbrojovka leta dodávala zbraně a tak se tam říká Brno, vole, normálně, jo, jako zbraně. No vidíš. Tam říkají, vole, přinesmi 20 Brno, vole. A ví, vole, během kludu, že to zbrojovka. To je to samý, no. Jako prostě, jako hledejte, se přemýšlejte na svých záměrech. Skvělý. Tak jo. dobře, počkej. Tak jsme dlouhý? Nejsme dlouhý? Už jsme dlouhý, jak jsi měl, říkal jsi na začátku, že to může být dlouhý. Může to být, no. Já mám pivo akorát. Zajímavá další věc. Uniklé dokumenty amerického úřadu ukazují, jak se přes účty v českých bankách perou peníze z Ruska a z Číny. Viděl jsem nadpis asi na třech webech a neměl jsem odvahu na to kliknout. Protože poslední dobu musím říct, že já už jsem jako opravdu jako strašně... Skeptický ke všemu. Ne skeptický. Já jsem o tom mluvil, že si nechám vytetovat ex nihilo nihil fit. Ale jako jsem čím dál víc jako rezignovaný vůči vlastně jako všemu. Protože mě už to vlastně jako přijde natolik samozřejmý, že se všude kolem mě děje jako svinstvo. Jasně. Že už mě to vlastně ani nešokuje, ani nevzrušuje. A vlastně docházím k tomu, což by jako se nemělo dít, že jsem proti tomu úplně jako, ne to slovo je, vole, demotivovaný. Že mě prostě nenutí, když vidím, že se tady perou peníze, tak, vole, je mi to vlastně jako jedno, vole. Což je vlastně to nejhorší, co se může stát, ale ten stav tady v té zemi tě prostě do toho donutí, jako, to tě prostě, vole... No ale tak, podcast přece. To tě obrousí, jako když máš ostrý kamen a hodíš ho do řeky, tak ta voda ho za stovky let voze... Vlado, ty lidi ti důvěřují, to je tady náš podcast, aby jsme tady uváděli věci na pravou míru a mluvili o tom. Mění, a teď jsi zklamal naše posluchače a diváky. Ne, oni vědí, že já jsem že já jsem právě takový, ale že jsem z toho smutný. Že jsem smutný i za naše posluchače. Já jsem, vole, jako Batman, vole. Jak je tam, ty, vole, budeme ho hnát, protože on to snese, ty, vole. Jo, ty jo, na konci, vole. Silent Guardian, ty, vole, Dark Knight. Tak to jsem já, vole. Pokud nemáš ty prachy, vole. Ne, ale zase mám, ty, vole... To charisma, to mám určitě. To je mi dobrý. Dobrý, pojďme se na to vystrat. Pojďme ke sportu tady. Pojďme si udělat radost.
Pojďme ke sportu. Spartička vyhrála 3-1 se Zlínem. Dobře, tak pojďme ke sportu. Máme tady finále Stanley Cupu, do kterého se probojoval Dallas, kterým jsme vůbec nevěřili, a tým, o kterým jsme ani nemluvili. A Tampa Bay, o kterou jsme zapomněli. Zapomněli, srali jsme se našem speciálu. Ano. Každopádně Palát teď dával gól v dnešním zápase. Stav série je vyrovnaný 1-1. Do toho nastoupil Ruta, tím pádem pokud vyhrajou, tak bude na podstavci. Perfektní. A mě to třeba absolutně moc jako tohleto finále vlastně je pro mě tak divácky neatraktivní, jako úplně jako neuvěřitelně. Protože já nenávidím Dallas a Tampa je mi úplně jako uprdele. Navíc to dávají všechno ve dvě ráno a já už teď se začal stávat dřív, takže uchodím spát. Je pravda, že tě... A bez těch diváků je to taková nuda, je pravda, že to celý úplně na hovno. Ale jako chtěl jsem říct, že je pravda, že tě vidím kolikrát online už v 11. No, že si říkám, ty vole, to je něco děje, ty vole. Já nevím, já to nekoukám. Takže dobře, nevím, dobře, tak ale... Je zajímavé, že jsme tady oceňovali Dominika Kubalíka na... Teď jdu k tomu. Vidíš, ty vole? Správně, Vlado, zároveň, kdy to bylo to včera, nejsem si teda jistý, včera nebo především, se předávali NHL ceny. To znamená pro nejlepší hráče, nejužitečnější hráče a podobně. A pokud se budeme bavit o tom Kubalíkovi, který měl tu nominaci. A my jsme mu věřili. Na nejlepšího nováčka. Tak nakonec skončil třetí. S tím, že vlastně... Calder Memorial Trophy, což je nováčko. Drtivá většina těch ho... nikdo vlastně z těch, co volí, tak ho nikdo nenapsal na první místo. A četl jsem názor jednoho exporta amerického, který řekl, že ačkoliv on má třeba lepší čísla než Jaromír Jágr, tak ten problém je v tom, že mu je volá asi 24, že jo, tomu Kubalíku. Jo. No. A Jágrovi bylo jako 21, třeba nevím, co kdyby. No, ale jakože tak tenhle tomhle asi 19. No, ale jakože ten příběh je o tom, že jako nováčky, jako logicky si bereš někoho, kdo je strašně mladý. A pro toho Kubalíka, byť je to první sezóna, tak už je jako ve věku, když si myslí, jakože tohle je ten důvod. Už měl mít tři sezóny za sebou. Takže tohle je ten důvod, proč mu to jako ty se o tom rozhodovali nedala. Asi teda má smysl. A vlastně před Quinnem Hutchesem vyhrál Kyle Makar, což... O tom jsme mluvili, jsme o něm. Mluvili jsme o něm. Byť je to nejméně poslouchaný podcast v historii našich podcastů. Ano. A je to jediný podcast, kdy jsem měl na sobě jinou barvu než černou. Tak je to nejméně poslouchaný. Možná je to proto, že hokej nemá logiku, ale... James Norris Memorial Trophy, což je pro nejlepšího obránce, získal Roman Josi. To není zase takové překvapení. Nejlepším golmanem... Víš, že se stal nejlepší golmanem? Znám ho. Nevím, vlastně nemusel se sledit hokej, tak to byla divná otázka. Tak počkej, tak mi řekni, tak ty vole, tak já bych typoval... Porazil Tuku Raska i Vasilevského. Tak by tomu, a Fleury to není. Ne, ten ty vole teď vůbec ani nechytal v celém finále. Protože tam chytá ten Lehner, o kterém já jsem mluvil, že? Ano. Ty já jsem dobrý, ty vole. Získal to celý, počkej, nech mě to ještě přemýšlet. Řekni mi, máš 3 vteřiny. Za jaký tým chytá? Winnipeg. Tak to vůbec. Connor Hellebuck. Jo, Connor Hellebuck. Mám ho docela rád. Máme stejnou masku. Když jsme teď hráli ožralý to s těma maskotama, no. Tak tam si ho měl. Tam jsem ho měl, no, tak jsem ho tam měl rád, protože on je fakt dobrý. Tak si vyhrál asi 13-2. Je to obrovský zmrt takový, že zabere celou bránu, ale je fakt dobrý. Já jsem ho dokonce viděl chytat, když jsem byl v San Jose. Tak hrálo San Jose proti, no vyhráli, no. Winnipeg. Tak Halibek. Takový divný jméno. Je to divný jméno. Tak, počkej, a teď tady máme... Ty vole, jsem si to špatně... Ale jo, vlastně, s suverénním králem v základní části se stal útočník Leon Draisaitl, který získal Arthur's Trophy. Je to Němec. Pro nejproduktivnějšího hráče, i Hart Memorial Trophy pro nejúžitečnějšího hráče a taky Ted Lindsay Award pro nejlepšího hokejistu. Tak skvělý. 20, a tomu je 24, no. Tak skvělý, já to nesleduju a všechno... Skolina na Dríně. Kdybych se tebe zeptal, kde je nejlíp placený Velšan ve fotbale, a to jsem o něm mluvil třeba ve 4 podcastech, tak mi to jméno neřekneš. Ne. Protože tě to nezajímá, protože neposloucháš, nevzděláváš se, vole. A já nenávím kopanu. Ale já jsem se připravil na ten podcast tak geniálně, že ty informace pořád mám. Jseš mnohem lepší. Pořád to mám. Všichni to víme, že jseš mnohem lepší. Ale já bych v té hlavě mohl mít tolik zajímavějších věcí.
A ty jich tam máš, dneska jsi to zase opět dokázal, že tam máš spoustu zajímavých věcí. Já jsem se dneska od tebe... Ale je spoustu jako nezajímavých věcí. Ano, to tam máš tak. Možná ještě mnohem víc. A pozor, a samozřejmě i mezi oceněními přišel na řadu i český útočník David Pastrňák, který získal díky 48 gólům spolu s Rusem Alexandrem Ovečkinem Rocket Richard Trophy pro nejlepšího střelce. V základní části. Ano. No, tak je to hezký. Myslíš, jak si to, jak myslíš, že si to nějak jako budou půjčovat? Nebo jak to? Myslím, že každý dostane svůj. Ale, no, ale to je potrobní cena, ne? Tak pak jí každý to je taková, to jsou taky, no, ale jakože bobení každý půl rok, nebo každý ne, tak se s ní vyfotí, péči, ne, tak, se s ní, tak se s ní vyfotí oba. A pak dostane nějakou malou, jenom na doma, aby jako na poličku. Musíš dostat něco na poličku. Já myslím, že dostávají ty malý, no. No, tak se vyfotíš malý. Velkou, ale pak dostaneš maličku. Myslím, že to nejsou prstné, jsou to ty malý. Tu už dostane každý svůj. Dobře. Co myslím? Máš ještě něco ze sportu? Ze sportu? To, že Baník, Sparta porazila nějak. Všechny zatím. Je to jediný tým české ligy, který ještě letos neprohrál. A myslíš, že vyhrajete ligu? Myslím, že vyhrajeme všechno. I třeba mistrovství světa. A řeknu ti, jako, kdybych tomu nevěřil, tak tam nechodím. Jako. Já fakt tý Spartě leta věřím, že vyhraje všechno, co se stane. Protože jinak nemám přece důvod, abych na to chodil, kdybych tomu prostě nevěřil. Proč bych chodil na tým, který bude, jo, tak budeme hrát čtvrtý, pátý místo, to bude v pohodě. Ne? No, že si dáš těch 12 piv, co chceš, tím a tu klobásu. Ne, Sparta Praha, nejlepší na světě. Koukat na jenom na ní, milovat jí takhle. Takže tak. Ze sportu, něco zajímavého jsem čet. Jo, dobrý, ale nevíš. Tak jo, já bych to ukončil. Já bych ještě chtěl ještě zpátky k takový zahraničí, kultura a zároveň dost velký bizar, ty jelikož nepoužíváš Twitter a když jo, tak jednou za měsíc tam pošneš svůj status z Facebooku. Ano, prokouksi mě. Kanye West během tohle z toho týdne postnul pravděpodobně pod vlivem nějakých narkotik nebo alkoholu všechny moje smlouvy, které kdy podepsal s labelama. Co to znamená? To znamená, že tam jako třeba se zjistilo, že Universal mu zaplatil za první desku $4 miliony, myslím. Jsou tam přesně napsané, kolik dostal za Life of Pablo, kolik dostal za Yeezys, za kterou dostal snad nejvíc. A pak udělal boomerang, jak má Grammy, takový ten gramofonek zlatý v míse, ach či na něj. A bylo to poznané kvůli tomu, že má ty Yeezy, ty nový. A protože je má jediný, tak byl vlastně, že jsou to jeho. Takže pochcel Grammy a zároveň jako kvůli tomu nazdílil protože ty co, protože hudba nejsou závody. To rozhodně ne, ale Kanye West je dost podivný. Každopádně, já nejsem právník, ale snažil jsem se jako dohledávat různý články a ono z toho není moc co jako vzít. Tam jde o to, že on chtěl hlavně tím bojovat, údajně pomoct mladým začínajícím interpretům, aby se domáhali v větších částkách na labelech, když podepisují smlouvu. Aby se nenechali nalákat. A proto to nazdílil. Samozřejmě v tuhle chvíli už mají být aktivní nějaký soudní spory, kdy ty strany jejichž informace nazdílel, je zažalovali, protože tyhle věci smlouvy se většinou nezveřejňují. Ale zajímavý, že na základě těchto z těch diskuzí a článků, protože jsem to hledal a čet, tak jsem třeba zjistil, že ten chlap, který vymyslel Spotify. Tyba, teď jsem to chtěl okrát tady najít, no, ale no, jasně, pokračuj. Tak má, tady to jméno. Může Daniel Ek. Daniel Ek, no. To je on, ten švéd, no. Tak ten má, vole, snad, vole, to je asi sedmý nejbohatší člověk planety v tuhle chvíli. A má, vole, jako takový mění, že to, vole, bysme, vole, za to měli dva hezký víkendy. No, ale co je na tom rozčilující, že to ten čurák nedá těm interpretům, vole. No, protože přesně tak, jako, a že ty prostě dostaneš, jako dejme tomu, velmi úspěšný, jako... Jako lidi to možná nemá, jako málo vědí, ale prostě za jedno přehrání dostaneš asi 0,00001 centu, vole, nějaký takovýhle jako numero, vole. Pro naše posluchače na Spotify, poslouchejte nás každý den několikrát. A budeme z toho mít třeba halíř za rok. A nebo na YouTube, no, tam pokud se dostaneme na náš podcast, budou koukat 10 000 lidí. Ale jsme tam pak museli dělat reklamu. A ty tam stejně podle mě mám. Nemáme. Ne? A nebo mě nevyskakujou. Já nevím. Já bych jeho fakt nechtěl nic takového říct. To je to samý, jako, když jsem si teďka nedávno pouštěl Alžírs, ty vole, na YouTube, nějaký starší koncert, vole. A na začátku mi vyjede, ty vole, Alec Baldwin, který mi říká, že mám, ty vole, kupovat akcie, ty vole. Takže jako vzhledem k tomu, že chceš poslechnout, ty vole, jako kapelu, která tady jako otevřeně, ty vole, deklaruje svůj postoj, ty vole, jako ke veškerý jako politický jako scéně. A na začátku ty si máš, vole, koupit akcie, tak to jako celý, vole, nedává smysl. A uvědomíš si celou jako komičnost
tohohle, z toho světa. Vlastně. Tak a teď oslým můstkem social drama, Netflix. Puste si to. A nebo, bavili jsme se o tom na začátku. Nebo se běžte třeba projít. Jo, a puste si to na telefonu v parku. Ne, to je a chtěl jsem mluvit o jedné věci, o kterých jsme se bavili. A to už zase teda konec vlastním podcastu, ale chtěl jsem tě třeba jednu věc. Jakože, ale to už jako mimo všechny témata, řekli jsme, že to uděláme dlouhých, tebe jsem se chtěl zeptat na jednu důležitou věc. Už bolí tak asi popustím. Řešili jsme teďka... A mám narazenou kostrč furt. Řešili jsme teďka s Ondrou v hospodě, že nejsou žádný nový mladý kapel. Že my, když jsme jezdili dřív, a ty již to taky musíš znát, tak si vždycky měl nějaký přehled, že v Plzni jsou tyhle zajímavé kapely, v Budějovicích, v Brně jsou tyhle nový zajímavé kapely. A měl si tak nějak jako automatický četci o tom a hodně si to sledoval a ty kapely byly aktivní na sociálních sítích, ale měl si nějaký přehled o mladých kapelách 20-25 let a všude furt něco vznikalo. Měl, a jak si tu scénu sledoval, tak si věděl, ty lidi si v drtí většině znal, když se někam přijal, tak si jako toto. A teďka, jako ty kapely nejsou. Kolik znáš nových mladých kapel? No, počkej. Teď ta otázka, jestli ta otázka zní, jestli ty kapely nejsou, čili nevznikají, anebo jenom myslím, my už jsme tak starý, že jako je nereflektujeme. Já si myslím, že se snažím sledovat hudební scénu českou obzvlášť, byť to nikdy nevypadá. To je si myslím, že mám jako docela velký přehled. A myslím si, a tak jsem se chtěl zeptat, jestli znáš nějaký nový zajímavý jako projekty 20-25 let, jako který by třeba jako vznikal, nebo na sobě pracoval. A já ti pak řeknu, na co jsem přišel. Protože ty mi řekneš, že na nic nepřijdeš. No, jako přišel bych, jako asi bych vypotil ze sebe, nevím, tři jména z České republiky, ale to je samozřejmě strašně... To je ten nový Jaguar? No, to je nový Starcaster. Víš, aspoň někdo si ještě kupuje kytary. My starý lidi ze starých gard, můžeš ukázat si na tom ještě... Ježíš, ale tak ten je nádherný. To je to skvělá věc, viď? Ty vole, ten je boží. To je Lubovka od Fendru. No hraje to úplně. A to má jenom jako rozpínač. Ale já ti to potom ukážu, jo? Pojďme zpátky k tématu. Já jsem teďka jsem na to úplně jako zabrousil, já jsem to viděl na tom, ale ty vole, to je skvělý. Je to krásná kytara. Je to jako kdyby ES-335 od Gibsonu měl sex s Jazzmasterem. A tohle se narodilo. A vypadá fakt moc hezky. Každopádně, nevím, řekl bych, že bych vypotil třeba tři interprety, což furt ale není odpověď na tvoji otázku, protože to je strašně málo. Já jsem na to přišel, protože vole všichni rapujou. No to jsem chtěl říct, ale přišlo mi to jako, že to je hudba, že to není odpověď na tu otázku. No já jsem se ptal na kytarový kapely, jo, no. Tak nevznikají kapely, vznikají... Tak to, ale, tak to, jasně, tak to jsem měl zeptat takhle, vole, protože tak jako rock'n'roll je mrtvej, ale tak to už víme, vole. Ale ty vole, vznikají rapeři. Já ti teď na místě řeknu pět nových raperů. Řekni. Ne, nebudu tady dělat reklamu, vole, raperů. Vole. Ale kapely prostě nevznikají, protože je jednodušší stáhnout si ty vole prostě nějaký ty vole Reason nebo vole něco takovýho, vole. Ale když si koupí, nebo ukrát nějakých když pár si, když si koupíš tady tenhle ten vole stříbrný počítač, vole, o to nejmenovaný firmy, nebo tady se je furt ten neopatrný počítač. Ne. Říkám, schválně tenhle, tak tam máš už GarageBand. No, a stačí ti připojit, vole, nevím, vole, mikrofon, nebo po případě tady máš, vole, to taky od jabka iPhone, vole, ačkoliv bych nechtěl dát reklamu, tak tam máš třeba aplikaci, dekrát ti, vole, na mikrofon, nahraje to, co ty budeš třeba repovat nebo zpívat. Ty na to musíš mít redukci, vole, nemusíš mít zároveň sluchátka a mikrofon. Na tenhle mikrofon. Něco, vole, zaspíváš nebo narepuješ nebo zahraješ, vole, nevím, na stehna. A ono ti to do toho přidá automaticky, když chceš, vole, basu, bubny nebo nějaký jiný nástroj, vole. A to si můžeš vyexportovat do GarageBandu a tam si to dodělat. Takže takhle je to easy. Takový jako Instagram fotograf, tak pak budeš GarageBandu. Úplně stejně to funguje dneska. No, ale taky kdokoliv může dělat hudbu. A což mi přidalo super, proč ne? No, tak, ale to já nevím. Tak je to furt lepší, než, vole, nevím, hrát na Xboxu, vole. No to záleží, já třeba jsem, vole, jako... Tak teď jsem tě trošku zaskočil, víš, vole. John Williams hraní na Xboxu. A jsem prostě herní virtuos, vole. Jako takže, s čímhle si na mě vůbec nepřijdeš, vole. Ne, to jsem absolutně neodpověděl, to absolutně, vole, nereflektuje to, co já jsem... Ať si každý dělá, co chce, ano. Jenom přijde, že chtěl jsem tím říct, že je málo jako nových kapel. Je málo nových kapel, protože... Já myslím, že už jsem tady několikrát říkal v tom. Protože my jsme pořád ještě nevyšli ven ani jeden. Ne, protože prostě rock'n'roll je mrtvej. Není, vole, rock'n'roll byl vždycky mrtvej. Smrděl tady 100 let, vole, je to mrtvej. Rock'n'roll byl vždycky jsme to tady rozebírali, ne, v nějakém podcastu. Asi já nevím. No tak nic, ale můžeme se o tom příště pobavit. Dneska už jsme mluvili jak hovado. Já se divím, že se nám to ještě nevyplo, to nahrávací zařízení. Pítězové poražení. Takže poražení je teda rock'n'roll. Ano.
To je hezký. Vidíš? Vidíš, ty jo? Dobrý, dobrý, tak. Rychle, to jsme rychle odbyli a vítězové jsou hybop. Ne, to vítězové musíme vymyslet. Já myslím, že není nic moc co vymýšlet. Jo, tak někdo vítězové, někomu se něco zároveň poražení jsme všichni my, protože pravděpodobně... Takže my a rock'n'roll? No jako my obyvatelé České republiky. To dáváme ale furt, vole, lidem. A já lidem České republiky nic nedám. Ani dobře, vole cenu poražení. Poražený je rock'n'roll a dej vítěze teda ještě, když už tak hezky. Jakože když jsem vymyslel ano, jednoho, když už to dneska, tak jako vždycky ale musím já už tuhle rubriku vzdávám, ale mě to strašně nebaví. Tak to nebudem dělat? No tak dobře, tohle naposled, příště nemyslíme něco lepší. Ne, když mi přijde dobrý, ty vole. No, ale nevíme vítěze. Nebo já asi vím, kdybych to tady prodal ty poznámky z dneška. Pokud by to mělo být témat, který se týká dneška. No, může být Primula, z toho se nezaslouží. Ale Primula jde do prdele, vole. Vítězové, ty vole. Vítězové. Vítěz, kdo si zaslouží, ty vole, vítěze, ty vole. Ty vole. Mochodem, slyšel jsem nový track, co udělal Robert Smith z Gorillaz? Ne, to vůbec nevím. To je strašná. Proto si o tom nemluvil. To je to úplně hrozné. Proto si o tom nemluvil. Jako ještě má zajímavý videoklip, kde Robert Smith je měsíc, ale ta písnička je jako totální tragédie. Ne, já ty věci vím, akorát, že prostě si je nevybavím v ten moment, že jo, samozřejmě. No jasně, no, tak to je... Já fakt nevím. Ty na to koukáš, ty vole, ne, tak vole to... Já vím, kdo je vítěz. Já vím, kdo je vítěz. Já jsem hrál jako DJ TMBK na jeho výstavě hotelu Pyramida, kde má skvělou vernisáž. Tak řekni Tomáš Břínek, známý karikaturista a multimediální on, tak oni to dělají ve výstavech, není to jenom on. Je tam ještě Lanzmann. Lanzmann a ještě někdo, protože jsem úplně idiot na jména a na paměť jakoby všeobecně, tak si nepamatuju nic, ale ani vlastně na název té výstavy, to je něco česko. No, ale je to úplně skvělý, je to úplně skvělý, běžte se na to podívat a to říkám jako naprosto jako nezaujatě. Spíš zaujatě, ne, velmi. Ne, kvůli tomu, že to je můj kamarád nebo znám hrál, ale protože to je fakt super. Dobře, tak... Je to fakt super, jako není to, vole, že se díváte na obrázky, je to vlastně jako interaktivní, jako... muzeum, nevím, jak to popsat, stojí to za to, a kdyby, běžte, než to zavřou. Vole. A kdybyste měli zájem o jako hezkou výstavu, tak je teďka Medek kompletní výstava jeho díla. A to je strašně. Fakt to? Tak já se na to chystám, ještě jsem nevěděl, ale podle toho, co jsem viděl, tak to vypadá moc hezky. Běžte na to, než to zavřou, to je vlastně hezký. Ano. Tak to. Takže se s váma Legi rozloučí teďka. Já bych se, ty se s málem namotal. Ty máme strašně, jo. Ale vybrus. Úplně. Ty jsi vstoupal na ten led, už začal praskat, ale tu váhu jsi měl ještě na té zadní noze, ty vole. Jsi stačil ještě ukročit zpátky, ty vole. Fuj, jsem se málem rozloučil. Málem si se propad, ty vole. Takže děkujeme moc, že nás sledujete na YouTube, že nás posloucháte na Spotify, Apple Podcast, kdekoliv můžete. Děkujeme, že se těšíte, že to sdílíte, že si to přeposíláte mezi sebou. Děláme to kvůli vám. Že nám píšete otravný zprávy, jako když už to bude, ano. To vám taky děkujeme, teda taky moc hezky. Je to perfektní, děkujeme moc, mějte se krásně a uslyšíme se příští týden, loučí se s vámi Vegi a neloučí se s vámi Vlado. Uslyšíme se příští týden, je teda slib. Co když se, vole, něco stane? Co když se nebudeme moc navštívit? Nebo já už mám záložní plán, jak to uděláme. Jsem rád, že jsem s ním seznámen dopředu. Naštěstí, jako... Ty Primulo, ty vole. To se to zvedlo až ten moment, kdy tam přijde, ty vole.